Dobrý večer, vážení přátelé. Je pátek a já volám pana VK, který se právě ohlásil na Skypeu. Takže vytáčím Skype. Tak se to tam vyzvání. Pan VK by měl být na příjmu. Slyšíme se, dobrý večer. Ano, slyším se dobře, já vás zdravím, pane Kapale, dobrý večer, přeji vám a všem posluchačům, slyšíme se? Slyšíme se velmi dobře. Ano, ano, tady nějaký echo. Já vás zdravím a zdravím všechny posluchače Svobodného rádia a všem čtenáře ANO.cz. Tak a já bych dnes udělal výjimku v našem pořadu, protože samozřejmě je to kvůli tomu článku, který jste vydal na ironetu.cz, kde jste uveřejnil o informaci o tom, že byl vyloučen z SPD vlastenec Jan Kopal. Já samozřejmě jsem dostal informaci o tom článku, jakmile vyšel, a bylo to ke smůle, vyšel až asi 4 minuty po ukončení pořadu s místopředsedou SPD a volebním lídrem pražské kandidátky Jiřím Kobzou, protože kdyby tu informaci dostal v průběhu toho pořadu, bychom se k tomu vyjadřovali. Takže, pane VK, já bych opravdu udělal v tomto tu výjimku a mě by zajímalo důvody, proč jste tento článek napsal 3 dny před volbami. Víte, v novinářské branži, já v tom dělám celý život, se tomu říká poprava. Pane Kapale, jo, slyšíme se dobře? Slyšíme se velmi dobře, ano. No. Kdybychom se neslyšeli, tak vám napíšu okamžitě vzkaz snad na chat. Já jsem měl echo na začátku, dvojhlas. Jako. Dobrý. Ne, prosím vás, žádná poprava. Tohle je všechno naprosto jako nepochopení toho vůbec, o co se jedná. Já jsem byl úplně zděšen a šokován, jaká přišla odezva, jak lidé nedokážou pochopit, co je to vlastně zpravodajství, co jsou to informace. A já k tomu chci říct zásadní věc. Já se s Honzou znám osobně. Já to vím. Já to vím. A já jsem měl možnost slyšet, já jsem si to stáhnul z vašeho záznamu pořad Dynamit. Ano. Ve středu vy jste udělali k tomu speciál. Ano. Já jsem to potom až poslouchal až druhý den, až včera, potom, když jsem se vracel autem zpátky z Hanovru. Ale to, co tam zaznělo v tom pořadu, tak tam zaznívaly hlavně na Honzu prostě některé věci, které naprosto nejsou pravda. A já nevím, jestli ty informace jsou interpretované jako od zdrojů, které máte vy, nebo je to někde převzaté jako nějaké oficiální stanovisko. Honza není žádný neonacista, on není žádný nácek. To je vlastenec, to je národovec, to je člověk, to je moje krevní skupina. To je člověk, který má velmi hluboké znalosti o procesech, které probíhají ve snaze rozbíjet českou státnost, českou národnost. A protože mám informace přímo zevnitř z jeho mateřské buňky SPD, tak vím, co tam probíhá. Ten problém je napojený na pana Úla. Celá SPD je už dlouhodobě. To je ten problém. Já jsem říkal a už jsem to vlastně posílal jsem a říkal jsem i administrátorovi, že já stále říkám, že SPD je strana, která má obrovskou šanci něco změnit. To je, proto jsem nikdy neřekl, nikde jsem nenapsal nevolte SPD, to jsem nikdy neřekl, neříkám a pokud se nestane něco strašného, tak to ani nikdy neřeknu. Já jsem říkal jenom sám za sebe, že to, co proběhlo ve stranické buňce SPD, to, co tam probíhá, řekněme, určité personální tlaky nově příchozích lidí, kteří tam přišli, kteří mají původ ve straně zelených, lidé okolo pana Bursíka, kteří se dostali dovnitř SPD, lidé z okolí pana Úla, všichni znáte pana Úla, kteří se dostali do SPD, tak se snaží zahájit uvnitř strany ty procesy, aby byli ze strany vyházeni všichni vlastenci tvrdého křídla. Jako jsem já, jako je pan Kopal, jako jsou všichni nekompromisní lidé, kteří se snaží prosazovat pronárodní české zájmy tvrdě i přes mrtvoly.
když to řeknu takhle natvrdo, ne doopravdy, ale skutečně tvrdě, tak jak mluvíme my tady v pořadech, přesně takhle tvrdě, to jsou nejnebezpečnější lidé, kteří představují nejnebezpečnější hrozbu pro všechny sluníčkáře. Pro všechny. Tak, A já jenom dopovím jednu zásadní věc. Podle těch posledních informací SPD pana Okamury má už nějakých 11 tisíc členů, je to tak, něco okolo 11 tisíc, to jsem včera četl informaci, to je skvělé, to je super. To je opravdu vysoké číslo, jedno z nejvyšších, bych řekl, ale pan Okamura neřídí procesy, které probíhají na úrovni nižších a místních organizací, na úrovni místních buněk. To, co tam probíhá, je rozvrat v přímém přenosu. Je to příprava na rozbití SPD, až vstoupí do parlamentu. Jedna důležitá věc. Já nejsem člověk, který by nikomu na alternativní scéně chtěl jakkoliv škodit. Ať je to SPD, ať jsou to rozumní, ať je to SPO, ať jsou to sice komunisté, nejsou alternativa, ale i KSČM, která má velmi silné pronárodní postoje, pomohla velmi výrazně v kauze litium při mimořádné sněmovní schůzi. Tohle to všechno je třeba zopakovat. Ale to hlavní, to zásadní je, že při takto vysokém počtu lidí je jasné, že do strany se dostanou lidé, kteří chtějí tu stranu země rozvrátit. To je naprosto jasné. To je v každé straně. Víme, jak fungovaly věci veřejné. Víme, jak fungoval předchozí Okamurův Úsvit před 4 roky. To je normální. A tomu se nedá vyhnout. Ale zkrátka, pokud nebudou v SPD nastaveny řídící a manažerské mechanismy na to, aby strana nebyla během takového toho nadšeneckého období, které vlastně ještě stále trvá, tak aby ta strana nebyla infiltrována zevnitř těmito nebezpečnými strukturami, tak ta strana, tu stranu nečeká dobrá budoucnost. A já osobně jsem napsal do článku, že já jsem teď v této chvíli ztratil důvěru v SPD a proto ji volit nebudu, budu volit jinak a nebudu říkat, jak budu volit, abych neovlivňoval voliče. Ale znovu opakuji, to je můj postoj, je to moje rozhodnutí, protože znám zákulisní informace přímo od Honzy, co probíhá tam u nich v jejich stranické buňce. Takže proto já nebudu poškozovat SPD, nechci poškozovat SPD, ale tady je třeba říct jednu zásadní a naprosto klíčovou věc. Aeronet, AE News je zpravodajský server. My nejsme fanouškovská stránka žádné politické strany, nejsme PR agentura žádné strany a není naším úkolem ochraňovat, chránit, zametat stopy po nepříjemných informacích, po nepříjemných kauzách, které nevrhají dobré světlo na tu, kterou konkrétní politickou stranu. A když se objevila ta informace, že přišlo tohleto, já jsem si to rozvěděl z jiných zdrojů z Vlastenecké fronty už v době, kdy Máca v neděli kontaktoval paní Janákovou z MF Dnes, už v neděli jí volal a posílal jí informace o tom, že jakýsi pan Kopal, že je nacista, že je uvnitř SPD a tak dále, tak dále. Takže já jsem kontaktoval i Mladou frontu Dnes. Takže tohleto zkrátka je situace, kdy pan Kopal byl v rámci normálního přijímacího procesu, v rámci normálního přijímání toho čekacího období, byl nebo měl být prověřován, byl prověřován, kdo je zač, jakou má historii 15 let zpátky, že se pohybuje na scéně, kterou fašizovaná mainstreamová média nazývají neonacistickou. To je něco naprosto neuvěřitelné, to jsou nálepky neuvěřitelného charakteru. Takže tohleto hned se toho chytla média a ty informace, které mám, tak bohužel ukazují na to, že ty tlaky na zbavení se pana Kopala, že tam byly už z dřívějšího charakteru, nicméně ta rozbuška přišla v pondělí,
kdy v pondělí ráno paní redaktorka Janáková poslala dotazy panu Staníkovi z SPD a totéž odpoledne, ten týžden odpoledne byl pan Kopal obratem ruky vyloučen ze strany. Samozřejmě, že někdo může říct, že to trvalo déle, že to byl dlouhodobější proces. Já právě mám ty interní informace zevnitř a proto vím, že to bylo jinak, tak proto jsem řekl a napsal jsem ten článek, aby lidé věděli, že probíhají procesy, které nejsou zdravé a někdo se snaží poškodit SPD zevnitř, pane Kapale, někdo zevnitř. Jsou to lidé, kteří věděli, co udělá, co to způsobí, když vyhodí pana Kopala 4 dny před volbami. Jakou odezvu to bude mít na Vlastenecké frontě. To je normální. To oni s tím počítali. Já jsem naopak počítal s tím, že SPD není tak naivní a že provede takovouhle věc. Protože 4 dny před volbami nemůžete jako strana, která se definuje jako vlastenecká, vyhazovat ze strany člověka, který je mediálně na Vlastenecké frontě už 15 let známý jako jeden z největších aktivistů. Já vím, že obyčejní lidé slovo nebo jméno pan Kopal nebo Kopal neznají, ale já ano a lidé, kteří jsou na této scéně, tak znají jeho jméno velmi, velmi dobře. Takže bylo jasné, co tím bylo sledováno. Bylo tím sledováno to, že to poškodí SPD, bylo tím sledováno to, že jí nebudou volit lidé, kteří jsou nastaveni pro národně a kteří vycházejí z tzv. Vlastenecké fronty. Tím to bylo sledováno. Problém je, že tohleto není, že tohleto je jenom začátek, to je třešnička jakoby někde na vrcholu nějakého dortu a velmi kyselého a odporného dortu, abych to takhle řekl. Nicméně, já bych vám z tohoto stoupil, protože říkám, dnešní pořad bude trošku podle mých not. Jenom větu, jenom bych dokončil, že z tohoto důvodu já jsem se rozhodl, že nebudu SPD volit, protože vím, jaké probíhají tyhle ty procesy uvnitř SPD, ale znovu zopakuji. Pokud máte důvěru v SPD, pokud cítíte, že to je ta strana, pokud srdce vám říká, že to je ta strana, kterou chcete volit, pokud máte vůči, a já mám vůči panu Okamurovi stále důvěru, vůči němu, to je něco jiného. Vůči panu Okamurovi mám důvěru, vůči SPD jako straně, to, co tam probíhá, už nikoliv. A to je problém. Takže v tomto ohledu já jenom vysvětluji pozici, že ta informace přišla a přišla by za jakékoliv situace. Kdyby pana Kopala vyhodili 2 měsíce před volbami, článek by vyšel u nás také 2 měsíce před volbami. Kdyby pana Kopala vyhodili dneska 10 minut před začátkem voleb, no tak článek by také vyšel 10 minut před začátkem voleb. Za to nemůže být obviňován náš server, náš Aeron, my jsme zpravodajský server. Chápete, my popisujeme informace, které probíhají. A jestliže lidé chtějí získávat informace a chtějí vědět, co se kde děje, tak ano, jsou schopni přijmout jakoukoliv informaci a jakoukoliv zprávu a říct si, no to není dobré. Ale neznamená to automaticky, že by někde bylo napsáno, to znamená, že já tuto stranu volit nebudu. To je přece naprostá hloupost. Jestliže je někde nějaká uchopitelná informace, to znamená, že někde někoho vyhodili 4 dny před volbama a je to mediálně, minimálně na Vlastenecké frontě, mediálně známá postava, no tak vám to řekne jednu věc. Buď vám to řekne, že aha, takže vlastence oni tam nějakým způsobem vyhazujou, volit je nebudu. A někdo řekne, on to byl nácek, on si to zasloužil, já stejně SPD budu volit, je to správné, že se zbavují tady těch lidí. Já nejsem tohoto názoru, čili z tohoto důvodu já jsem se rozhodl, že SPD volit nebudu, budu volit jinou stranu, budu volit tak, aby hlas nepropadl. A což neznamená tím nějak nenaznačuji, kdo má koho co volit, ale je třeba říct, váš hlas by měl minimálně způsobit to, že se do parlamentu dostane takové politické alternativní uskupení, což se ukazuje jako opět jedině pouze SPD, které bude schopno moderovat a blokovat kroky Babišovy vlády. Budoucí Babišovy vlády. A nebo za B, varianta B, která také může nastat, že toto hnutí bude schopné být jakýmsi překonovacím mostem mezi obrovskou slepenou vládou sestavenou ze všech stran proti Babišovi.
což by byl proces, který by kontroloval Zdeněk Bakala. My jsme o tom uveřejnili dneska opravdu bombový článek, pokud jste ho nečetli, přečtěte si ho, je to investigace velmi, velmi důležitá. Každopádně tohle to je jedna věc a já vám teď předám slovo, pane Kapole, protože slyším a cítím, že k tomu chcete něco říct a potom bych pokračoval ve věcech, které ještě mám k této věci. To jsem rád, že mi dovolíte v mém vlastním pořadu mít taky slovo. Děkuji. Za prvé, vy jste hovořil s předsedou té místní severočeské buňky. Já jsem hovořil s předsedou krajského organizace. Dlouho jsem hovořil s tajemníkem SPD, panem Jaroslavem Staníkem, a dostal jsem tyto informace. O vyloučení pana Jana Kopala se začalo jednat už koncem září, a to z důvodu podle paragrafu nebo podle části stanov, to je to bod 4, odstavec 4, písmeno B, kde se hovoří o tom, že člověk, který bude poškozovat pověst a dojem, dobrý dojem hnutí, bude vyloučen. Ten důvod byl ten, že uznali ty odpovědní činitelé SPD, že pan Jan Kopal je infiltrát. Pan Jan Kopal byl napojen, podle mých informací, na mainstreamový tisk, byl napojen na pana Mácu, předával informace zevnitř politické strany a jenom bylo to rozhodnuto koncem září. A jenom díky tomu, že vypukla kampaň a nebyl na to čas, pozapomněl se, je to chyba, tak byl vyloučen až v pondělí. Byl vyloučen v pondělí nikoliv, jak vy jste napsal na základě článku pana Romana Máci. Já jsem se ptal a hovořil jsem s předsedou krajského výboru, hovořil jsem s místopředsedy SPD, hovořil jsem s Tomiem Okamurou, hovořil jsem s dalšími organizátory nebo předními činiteli SPD, protože my jsme mediální partner a ne, jak tam někdo psal na vaší diskuzi, že Svobodné rádio je rádio SPD, není to pravda, včera tady byl pan Vandas. Takže to rozhodnutí o vyloučení pana Kopala právě proto, že byl infiltrátem a předával ven ze strany sdělení, které se nemají předávat, vnitrostranické, tak bylo rozhodnuto, že bude vyhozen. Samozřejmě to urychlil SMS dotaz paní redaktorky nějaké z iDNES a pan Jaroslav Staník poslal jí odpověď SMS-kou, že pan Jaroslav nebo Jan Kopal byl vyloučen na základě bodu stanov. Z toho článku, který vy jste citoval, z toho iDNESu jako přímou řeč, tam nebylo v té SMS ani slovo. A mám dojem, že si to jako obvykle v mainstreamu Vispan Kundra a další paní redaktorka vymyslela, když tam psala o jeho výrazivu ohledně 11. září. Tam nebylo ani slovo o tom, že by 11. září. Tam bylo pouze uvedeno, že se zjistilo a bylo to pochybení strany, to jako, nebo hnutí, to je bez pochyby, takže byl vyloučen. A teď si vemte tu následnost. Podle mých informací byl pan Jan Kopal vyloučen na zasedání odpoledne v pondělí, protože v ráno jsou všichni v práci. Už dopoledne vyšel článek na iDNESu. V zápětí Kapole, vyšel. Kapole, já bych Kapole, rád, abyste mě nechal domluvit. Já jsem vám neskákal, pane VK, do řeči. Prosím vás, počkejte, až domluvím. Počkejte, až domluvím, pak řekněte svoje námitky. Buďte tak laskav. A teprve potom se objevil článek na Aeronetu. Takže ta informace o vyloučení pana Jana Kopala do iDNESu nemohla jít od nikoho jiného než od něj. Takhle to dedukují. Takže takhle to bylo.
Je mi to úplně jedno. To je zásadní omyl. Článek od paní Janákové z Mladé fronty dnes vyšel v úterý následující den po vyloučení pana Kopala odpoledne předchozího dne. To je jedna z základních, z zásadních omylů. Ano, vyšel v úterý, ale... Ta následnost byla časově nastavená tak, že, jak vy uvádíte, odpoledne bylo zasedání, tam byla informace o tom, že se začala o kauzu, nebo řekněme o jakýsi vlastenecký profil pana Kopala zajímat média, mainstreamová média, paní Janáková, Barbora Janáková z Mladé fronty, dnes redaktorka, mimochodem Babišová média, to je důležité říct, takže tady vidíte, odkud, že tato média nenechají na nikom nic suchou. A strana zkrátka řekla, aha, my jsme zapomněli na pana Kopala, s nimi nějaký problém. Ale když se to teď řekl. Honem rychle ho dát. Znova opakuji. Odpoledne v pondělí byl vyloučen pan Jan Kopal. V úterý ráno vyšel článek na iDnes. V úterý odpoledne vyšel článek pana Romana Máci na tom jeho bloku nebo v facebookovém profilu. To znamená, že vy jste tam napsal v titulku, že na základě neziskovského analytika, on to není analytik, ale to je jedno, byl vyloučen vlastenec, a k tomu se ještě dostanu, Jan Kopal. Nejdřív byl vyloučen, v pondělí byl vyloučen. V úterý ráno se ozvala pro klasického, nevýznamného, běžného člena SPD, který nebyl ani ve vedení místní buňky, který nebyl ani jako křoví na nějakém 30. místě kandidátky, prostě člověka běžného člena, jakých je 12 tisíc, už jich je 11 tisíc, asi 960 členů, tak najednou se okamžitě tam objeví SMS-ka od paní redaktorky, když říkáte Janákové, já ji neznám, takže mi to je jedno, já jsem to jméno nepátral, byla to redaktorka iDnes, Babišova média, a objevilo se to hned následující den ráno po vyloučení pana Kopala. Jak se to dozvěděli? Na druhé okamžitě poté objevil se článek pana Máci. Večer jste uveřejnil článek po 21. hodině 15. minutě na Aeronetu. A já se ptám, kdo informoval v úterý den, nebo večer by vyloučen odpoledne, kdo informoval iDnes o vyloučení pana Kopala? Já mám informace, že nikdo z té buňky to nebyl. Pan Staník si to pověřoval a nikdo z té buňky to nebyl. Takže s prostou dedukcí je, že to musel být sám pan Kopal. Podívejte se, ta chronologie je následovná. Už o víkendu, minulém víkendu, pan Roman Máce jako analytik evropských hodnot, který pracuje pro pana Jakuba Jandu z evropských hodnot, tak kontaktoval paní Janákovou už o víkendu. V té době nikde ještě nebyla žádná informace. Paní Janáková poslala v pondělí ráno tyhle ty dotazy na pana Staníka z SPD, aby se k tomu vyjádřil. To znamená, jestli je to pravda, že pan Kopal je členem, co říká na to, že má takovéhle názory, jeho extremistické názory. To bylo pondělí ráno nebo pondělí dopoledne. A odpoledne stranická organizace rozhodla o vyloučení pana Kopala. Následující den, v úterý ráno, vyšel na iDnes.cz právě článek paní Janákové. A tam právě v tom článku už byla zpětná vazba informace od pana Staníka, kdy pan Staník jí zpětně potvrdil, že pan Kopal byl vyloučen. To znamená, byl tam už minulý čas uveden. V tom článku si všimněte tam minulý čas, že pan Kopal byl tudíž vyloučen. Byl vyloučen v pondělí. No, ano, logicky, protože tohle to vyšlo už v úterý. To byl v úterý článek na Mladé frontě dnes. A my jsme na to reagovali večer.
v úterý večer. Takže ta chronologie je naprosto jasná, nevím, v čem tam je někde jaký problém, nebo kdo v tom vidí jakýkoliv chronologický problém. Je velmi těžké v této chvíli, když se na to podíváte, jako člověk, který je nestranný. To neberte teď informace, které já mám od Honzy, které já mám zevnitř, nebo jaké máte vy. Dívejte se na to, jak na tady tu informaci budou reagovat o tom, že byl takhle kopal vyloučen, jak na to budou reagovat lidé, kteří jsou z Vlastenecké fronty, lidé, kteří jsou národovci, kteří jsou v národních spolcích a tohle to se rozvíjí. Jak to na ně bude fungovat? No, bude to na ně fungovat tím způsobem, že oni řeknou, aha, oni vyhazují Vlastence, volit je nebudeme. Takže ano, nějakým způsobem to SPD poškodí, ale ta chyba není, prosím vás, ta chyba není na straně Aeronetu, že já jsem o tom napsal. Já neříkám na vás. Pardon, povídejte. No. Pardon, já se omlouvám. Dobře. Jo, tady jde o to, že já jsem o tom pouze napsal, k čemu došlo. To je jediná věc, že jsem o tom napsal. Ex post. A to je prostě přinášení informací o tom, co se děje. Víte, tohleto je problém, který se děje i tady v Německu a probíhal tady v Německu v rámci AFD. Mě to trhá srdce, protože víte, jak jsme bojovali za SPD. Víte to, pane Kapale, jak jsme vyjadřovali podporu. Já jsem vyjadřoval podporu. Ale pan Okamura si nemůže, nesmí nechávat rozbíjet stranu zevnitř tím, že někdo bude působit na vylučování vlastenců z řad SPD. Víte, já mám, to je důležité říct tady, já mám jinou informaci. To vyloučení se týkalo ne, že někdo dehonestoval nebo poškozoval dobré jméno strany. Já mám informaci, že ten důvod byl neonacistický. Neonacistický. To, co vy nevíte, to vím já. O SPD se začínají zajímat reportéři České televize už koncem srpna. A začali, teď běží průzkum a oni sbírají informace na infiltraci SPD a ostatních mimoparlamentních stran, kolik je tam národov. Čili vyloučení pana Kopala je obranným mechanismem to, co potom zřejmě za několik týdnů nebo měsíců vyjede v České televizi. O tom, jak investigovali, co zjišťovali, jak je infiltrovaná SPD těmi zlými neonacisty. To je ono. To je přesně ono. Tohle to jsou informace, které já mám přímo zevnitř. Takže podívejte se jednu věc. My jako Alternativa, pane Kapole, musíme být pevní, integrální a musíme vědět, kdo proti nám stojí. A víte, že i na vašem rádiu, na všech alternativních rádiích hrajeme nebo vy hrajete písničky Tomáše Ortela, skupina Ortel, nádherný písničky, skutečně poctivý, pravý, pro národní. Jenže pan Tomáš Ortel, i on je bývalým členem neonacistické organizace Conflict 88, nebo český Conflict 88. To je normální, on byl členem. To chápete? Takže automaticky někdo by mohl říct, no i Tomáš Ortel je neonacista. A i my ho vyhodíme, když bude v naší straně, takhle jako obrazně řečeno. Chápete? To je potom ale pokrytectví, když pan Ortel je vyzdvihován jako vlastenec a přitom fungoval ve hnutí Konflikt Heinrich Himmler. Protože zkrátka 88 je akronym, číselná, osmička je v abecedě na, je písmeno Konflikt Heinrich Himmler. To znamená neonacistická skupina. No, víte, každý procházel nějakým obdobím, i pan Tomáš Ortel byl někdy mladý, pochopitelně. To lidé procházejí různými vývojovými stupni, ale chápete, pokud začneme hrát tuhletu hru mainstreamu, tuhletu hroznou hru mainstreamu, že budeme vytahovat na vlastence neonacistické karty, extremistické karty, tak je to cesta do pekel. Protože v tom okamžiku ani já bych nemohl být členem SPD, protože i mě by vyhodili. Protože já jsem extremista, já jsem mám nálepky, že to je antisemita, pan VK je neonacista, ty jeho názory, to jsem si přečetl zrovna na jednom tom serveru, který tam mají na Facebooku Evropské hodnoty. Chápete, tohle to všechno, já se tím vůbec nezabývám, mě je to úplně jedno, co si kdo myslí, ale my přece musíme držet spolu a strana
jakákoliv strana, to je jedno, jestli to je SPD nebo jakákoliv jiná, tak nemůže 4 dny před volbami reagovat na mediální zájem o určitou osobu ve své straně tím, že ji vyhodí. Protože co se stane? No tím uzná ta strana nějakou svoji chybu. A mainstream to rozmázne. A mainstream to použije. Chápete? To je pozice, která poškodí nejenom stranu jako takovou, ale poškodí i voličský potenciál. Protože vlastenci si řeknou, aha, ta strana za náma nestojí. Nestojí za našimi lidmi. To je ten problém. To je ten zásadní mediální problém, který teprve se v následujících týdnech a měsících projeví. Takže víte, do každé strany, když se zakládá, vstupují různí lidé. A já říkám, je daleko lepší mít ve straně, snad teda se shodneme, vlastence. Lidi, kteří udělali hodně pro vlast, kteří dělali demonstrace v Litvínově proti problémům, které tam byly na sídlišti, terorizování bílé rasy, nebo já nevím, jak to chcete říct, jako český národ, nebo jak to definovat, aby nás neřekli, že jsme rasisti. Chápete ty problémy, které tam byly před 2-3 roky. Tohle to všechno zkrátka lidé na vlastenecké frontě vědí, oni zabýváme se tím a snažíme se něco změnit. A na politické úrovni ne, že půjdeme do ulic a budeme tam zapalovat ohně a házet molotovové flašky na policejní kordony, to přece pro Boha ne. Ale chceme politicky něco změnit, přinést změnu. Jenže ve chvíli, kdy strana, jakákoliv politická strana, začne 4 dny před volbami vyhazovat své vlastence a naopak ve straně si ponechává lidi, kteří mají původ v okolí strany zelených, pana Bursika, okolo pana Úla, různé sluníčkáře, tak to není dobrý proces. To není dobrý proces. Proto z tohoto důvodu já jsem tady se rozhodl, že budu volit někoho jiného a jak říkám, neberte pohled na to, nebo abyste říkali, no jo, pan VK volí jinak, tak já taky budu volit jinak. Ne, ne, ne. Vůbec ze mě si neberte příklad. Já mám vnitřní informace od Honzy, já nebudu je teď publikovat, abych nepoškodil kohokoliv SPD, abych nepoškodil SPD její volební preference. Znovu opakuji. Pokud věříte SPD a pokud chcete nějakou změnu, volte SPD, protože dostane se do parlamentu. Já jí fandím, aby se SPD dostala do parlamentu. Ale stejně tak jí fandím, aby se zbavila lidi, kteří tam byli nastrčeni ze strany sluníčkového sektoru, jak já tomu říkám. To jsou ti samí, kteří rozvrátili Úsvit. To jsou ti samí, kteří rozbíjeli Věci veřejné a potom vytvořili uskupení lidem. To jsou úplně stejné procesy. To je jako přes kopírák. Takže vím, že pan Okamura je na všechno sám, vím, že SPD je do značné míry strana jednoho muže, protože veškeré charisma, které vyzařuje z SPD, je jenom díky panu Okamurovi. Kdybyste škrtli pana Okamuru, SPD neudělá žádný výsledek, to snad asi víme všichni, ale proto, jak říkám, pan Okamura je jakýmsi garantem těch procesů, které slibuje. Ale jakmile se dostane do parlamentu, bude čelit obrovskému tlaku uvnitř strany, protože ti lidé už tam jsou nasunutí. To je ten problém. Takže já bych předal teď slovo ještě vám, pane Kapole, abyste k tomu také něco řekl. Tak pokud vím, všichni vědí, že mainstream lže. Mainstream napsal článek, který nic neříkal. Jediný, pane VK, kdo způsobil bombu mezi příznivci SPD, jste byl vy. Protože tím, že jste ten článek uveřejnil, tak jste způsobil neskutečný mediální, myslím, internetový poprask. Víte, já dělám novinařinu celý život. Dostal jsem se kolikrát do problému, že jsem věděl informaci, která byla velice zásadní, a kterou, kdybych zveřejnil v nepravý čas, udělá víc škody než užitku. Takže jsem tu informaci podržel a poslal jsem ji do světa až tehdy, kdy už neškodila. Vy jste udělal přesný opak. Vy jste se zachoval, pane VK, a to vám nevyčítám, ale jenom konstatuji fakt. 3 dny před volbami jste napsal o významném člověku, kterého nikdo nezná. O velkém vlastenci. Tak já vám povím, jaký je to vlastenec.
Já jsem si to zjišťoval. Mluvil jsem se třemi lidmi, kteří znali pana Kopala. Já říkám, já ho neznal, neznám a nehodlám znát. Ale kteří ho znali od počátku jeho kariéry. A bez ohledu na to, že byl neonacistický a antisemitický a rasisticky zaměřený, například jeho výrok, který se tam neobjevil, ale který vím, že to tady ovládnou ty hnusný žluťáci, měl na mysli Číňany, tak to je taky vypovídající, ale to nechci hodnotit. Ale já jsem se s těmi třemi lidmi a blízkými spolupracovníky, dva z nich byli členy republikánské strany, ve které byl kdysi Sládkovi republikánské strany, který byl kdysi členem, a potom jsem se bavil s člověkem, který mu byl velmi blízko v dělnické straně, v té první, v té extremistické, než ji zakázali, než se změnila na klasickou stranu. A všichni tito tři lidé mi o panu Janu Kopalovi řekli jednu věc. Nedůvěryhodná osoba, jak může pro svůj vlastní prospěch, tak tě podrazí. A ještě řeknu jeden ověřený a ověřitelný fakt a můžu uvést jména. Opět jsou to tři jména. Vlastenci, podporovatelé SPD, kteří chodili na vysílání svých lídrů, ať už tam byl Tomio Okamura nebo Jirka Kobza, tak ty tam chodili s nadšením z ideologie. Já jsem vůbec netušil, až teprve, když jsem to zjišťoval, tak jsem zjistil od předsedy Středočeského kraje a od trojky kandidátky ve Středočeském kraji, že televize Barrandov na ty, jak tam ukazují ty lidi, ty příznivce, tak to byl kompars. Některé strany tam posílali kompars, tam byl placený kompars. To nebyli příznivci, to byl kompars za peníze. Pan Jan Kopal jako jediný, který tam byl z příznivců SPD, se tam přihlásil jako komparzista, nikoliv jako příznivec a člen SPD a nadšenec, idealista a vlastenec. On tam šel proto, aby za to dostal zaplaceno. Takže konečné rezumé tam bylo už tehdy, je to vlastenec za peníze. Protože prohlásil, že kdyby nebyly ty peníze, by tam nešel. A to mám ověřené u tří nezávislých pozorovatelů, kteří z toho byli úplně hin. Členy SPD samozřejmě. Takže já nemůžu věřit, že tento člověk je vlastencem. Já jsem viděl, já jsem si ho zjišťoval, viděl jsem videa z let dřívějších a viděl jsem, že tam jsou neonacistické kořeny. Viděl jsem, že jsou tam, jak jsem říkal, rasistické, antisemitské, protože se dostával na ty demonstrace, kde byly vykřikovány antisemitské hesla. To všechno vy najdete na videích. Ale to všechno, pane VK, je mně jedno. Já znova opakuju, jako novinář, i když bych měl na tu stranu vztek, že by mě zklamala, tak bych nikdy, opakuji, nikdy nevyšel s informací, kterou mám, tři dny před volbama. Protože to všechny příznivce SPD a jsou jich statisíce, tak všechny to musí evokovat k tomu, že to byl záměr, že to nebylo zpravodajství, že to byl záměr. A ještě se vás zeptám, než zase dám slovo vám, kdyby tento řadový, bezvýznamný člen SPD byl někdo jiný, než koho osobně znáte, byl by takový poprask na Aeronetu, byl by takový poprask v diskuzi, dehonestovalo by se tolika svobodné rádio, které si muselo udělat, vzhledem k tomu, že jsou dneska už volby, jo, tak jsem musel reagovat tak, co jsem zjistil, že to tak všechno, jak vy jste psal, nebylo, protože oni tam udělali chybu, to já taky vím, jaký jsem jim to říkal, Tomiovi jsem to říkal, ale
už se rozhodovalo o jeho vyloučení dříve, ale takhle načasované 3 dny před volbama, pane VK, nezlobte se na mě, to novinář, který nechce uškodit té straně, neudělá. Takhle to vidí nejenom já, ale i spoustu lidí, který mi píše. Já tady mám 10 mailů, teď už tady mám 6 SMSek, zmeškané hovory. Znova, vážení posluchači, nevolejte, protože to nemůžu pouštět hovory. Píšte SMSky. Pane Kapale, já vám v tomu tom věřím. Tom není, jako to já vám věřím, že lidé píšou. Jenže tady zkrátka vzniká světonázorový konflikt. My na Aeronetu nebudeme oddalovat pravdu několik dnů, až skončí volby. My nemanipulujeme informacemi nebo neodsouváme na pozdější dobu. To je právě ten rozdíl, že víte, Svobodné rádio, jak jste říkali, mediálním partnerem SPD, jak jste říkali před 10-20 minutami, no. Takže zkrátka vy v podstatě děláte jakoby mediální, pomáháte mediálně SPD, děláte jakoby mediální, já tomu nechci říkat mediální PR, ale dá se to tak říct, mediální PR a de facto jakoby fungujete jako jakýsi rozhlasový tiskový odbor SPD, protože, a to zdůrazním, to je zásadní věc, vy jste reagovali na článek na Aeronetu velice svižně, velice pohotově. Zatímco samotná SPD nám ještě do dneška 4 dny už čekáme, nebyla schopná odpovědět na, na tiskový dotaz našeho serveru, našeho zpravodajského serveru. Čekáme, my jsme chtěli pár informací, aby byla nějaká oficiální tisková zpráva, z jakého důvodu pan Kopal jako jedna z velkých postav Vlastenecké fronty v České republice byl vyloučen, aby tam bylo nějaké, řekněme, oficiální vyjádření, to, které, o kterém jste hovořil teď, aby to bylo na papíře, aby jsme ho mohli zkonfrontovat s vnitřními informacemi, co já mám od Honzy a od dalších lidí, abychom mohli říct, jestli to tiskové prohlášení je pravdivé nebo je zmanipulované. Bohužel SPD mlčí, nikdo nereaguje na naše e-mailové dotazy, takže nevíme, jestli nás někdo ignoruje nebo nemají na nás jenom čas, což je taky možné, nemají na nás čas. Takže víte, v této věci, pokud mluvíte ve třech dnech, že to bylo načasované, no, co jsme načasovali my, nebo co jsem načasoval já? Já jsem nevyhodil pana Kopala 4 dny před volbami. To udělala místní organizace SPD. Tam to bylo načasované. To prostě to, tady, já bych to nazval jako plakáním nebo pláčem nad cizím hrobem, nebo nad jiným, nebo nad špatným hrobem. Tohleto se musíte obrátit na SPD, proč udělali takovouhle chybu, která znedůvěryhodnila v očích, řekněme, vlasteneckých voličů SPD jako takovou. Tohle, jo, chápete, já jsem to říkal přece, teď mluvíme tady o tom nějaké 2 roky, nebo o tom hovoříme, já o tom píšu už 3 roky na Aeronetu, že pravda je jenom jedna a pokud někde vznikne nějaký problém, tak lidé se o něm musí dozvědět zavčas. Ne zítra, ne až to bude se hodit. Protože potom se z té pravdy vstává selektivní pravda. To, co se hodí, to je pravda, kterou použijeme, a to, co už se tak moc nehodí, a je to taky pravda, tak ji odsuneme. To samé, jako probíhalo v časopisu Týden pod panem Soukupem, že pan Marek Přibyl, novinář z kauzy od poslechu s Andrejem Babišem, napsal nebo psal investigativní články a jeho nadřízený ty články zkrátka dával do Trezoru, aby nebyly publikovány. To je ono, prostě pravda se napíše a teď někdo posuzuje, co je dobré věc takzvaně a co radši pozdržet, ale pro boha, tohleto my neděláme na Aeronetu a nebudeme dělat. My nejsme mediální odbor SPD, nejsme ani mediální odbor jakékoliv jiné strany. My jsme nezávislý a nestranický server. Bohužel Svobodné rádio se etablovalo jako mediální partner SPD a jako stranicky vyhrazený nebo názorově vyhraněný server nebo rozhlasový server nebo rozhlasové rádio nebo internetové rádio. A bohužel, jak říkám, to, co zaznělo v tom pořadu ve středu, když jsem jel a poslouchal jsem to, tak mě dovedlo
k nějakému pocitu, že je bohužel tedy po dvou letech na čase ukončit spolupráci se Svobodným rádiem. Já bych chtěl k tomuhle říct, že já myslím si a jsem přesvědčen o tom, že Svobodné rádio dělá úžasnou práci. Pomáhá otevírat lidem obzory, zve zajímavé hosty do studia, politické hosty z různých opozičních stran. Ale ve chvíli nebo v okamžiku, kdy jakékoliv rádio se začne politicky vymezovat na některou, řekněme, z politických stran, to znamená začne hájit zájmy některé konkrétní politické strany, tak takové rádio už není politicky a stranicky nezávislé, ale hájí, řekněme, některé politické teze nějaké konkrétní politické skupiny nebo politického hnutí. Z tohoto důvodu já musím, pane Kapale, vám oznámit, že dnešním pořadem ukončuji spolupráci se Svobodným rádiem. Já jsem strašně rád tady fungoval a působil poslední dva roky. Já vám strašně moc děkuju za prostor, který jste mi dával. A věřím tomu, že vaše práce bude dál pokračovat v tom smyslu a v té rovině a v tom horizontu, že budete otevírat lidem oči tím, že budete zvát další zajímavé hosty. A budu vám přát, abyste dával lidem prostor i v telefonických dotazech, abyste dával prostor i nekonformním názorům, i kritickým názorům, abyste třeba nezavěšoval telefony, jako jste zavěsil mojí kolegyni, paní pozorovatelce v tom středečním pořadu a nenechal jste jí prostor ani říct názor a obhájit názor Aeronetu. Zkrátka, tyhle ty věci já vám přeju, abyste dokázal vytáhnout Svobodné rádio výš do vyšších výšin, abyste mohli být hrdí na svoji práci, abyste mohli dělat práci pro vaše posluchače, kteří jistě si zaslouží, aby měli zajímavé a pravidelné informace ze světa politiky. Vám osobně, pane Kapale, moc děkuji za prostor, který jste mi dával poslední dva roky. Moc si toho vážím. Doufám, že můj odchod nespůsobí nějakou špatnou nebo zlou krev. Já budu mít jenom dobré vzpomínky na moje účinkování na Svobodném rádiu, ale po tom středečním pořadu a po zjištění, že Svobodné rádio skutečně se dostalo do pozice hájícího konkrétní mediální politickou nebo mediálně politickou stranu, konkrétní stranu, tak už dál nemůžu zde vystupovat, protože po volbách se stane SPD parlamentní stranou a budou v té straně probíhat určité nepěkné procesy, o kterých já vím zevnitř právě od Honzy, tedy od pana Kopala. A budeme o tom muset psát na Aeronetu a jelikož vaše rádio bude podporovat SPD, tak by to bylo ve střetu a v konfliktu zájmů. Každopádně závěrem znovu děkuji vám moc, pane Kapale, děkuji panu Dukátovi za jeho práci, paní Soně za pomoc, kterou vám poskytuje. Budu držet palce SPD, budu držet palce všem dalším politickým alternativním opozičním stranám, aby udělali co nejlepší a nejzajímavější výsledky, aby dokázali změnit to, co bude čekat Českou republiku pod vládou Andreje Babiše anebo pod mocenským dozorem Zdeňka Bakaly. Pane Kapale, přeji vám krásný večer a loučím se s posluchači Svobodného rádia a se čtenáři Aeronetu.cz. Já vám, pane VK, děkuji. Já jsem si taky vážil vaší spolupráce a vyhrál jsem díky vám sázku, protože jsem se vsadil, že dnešním vysíláním ukončíte naši spolupráci, takže jsem tu sázku vyhrál. Já jenom na závěr bych vám popřál, aby vám Aeronet nestrácel čtenáře, nestrácel přispívatele. Škoda, že se nedoslo na SMSky, na maily, protože jich tady mám asi 50, tak bych vám to přál a zároveň vám přeju na jiném rádiu, aby tam to nebylo tak konfrontační, protože na závěr vám musím říct jednu věc.
My jsme mediálním partnerem SPD, jsme mediálním partnerem dělnické strany, jsme mediálním partnerem každé strany, která myslí to dobře s tímhletím státem, s tímhletím národem, a nikdy v životě bychom nechtěli tyto strany těsně před volbami poškodit. Takže já vám přeju, aby se vám v Aeronetu dařilo hodně, a díky za ty 2 roky. Přeju vám všechno nejlepší a loučím se s vámi. Tak, vážení posluchači, já jsem vyhrál sázku. Já jsem to věděl, že pan VK nepočká ani na reakce vás, našich posluchačů. A tak uděláme my tady na Svobodném rádiu jednu věc. Já si dám teďka 10 minut přestávky, to znamená do 20 hodin 15, ne, 10 minut. Teď mi někdo volá, tak jenom vydržte až ve 20.10 a uděláme si zbytek tohoto pořadu názorů na všechno, co se stalo teď tuto dobu. A bude to taková tečka za spolupráci Svobodného rádia a pana VK s Aeronetu.cz. Takže já teď pustím na 10 minut, pustím písničku, musím se jít napít a potom si dáme ty vaše telefonáty, dáme si vaše SMSky a udělám si takový diskusní pořad o tom, co se tady přihodilo. Já jsem 100% přesvědčen, že to byl úmysl. A proto jsem věděl, že ta spolupráce skončí, a už se mi tady objevilo, že, a můžu říct, kde se pan VK objeví. Objeví se na Svobodném vysílači pana Hlávky, protože tam o něj usilovali celou tu dobu. Jsem zvědavý, zdali i tam bude ty pořady mít takovou úroveň, jakou měli u nás. Takže, vážení posluchači, teď si dáme ty 10 minut přestávky a pak si dáme všichni dohromady takovou diskuzi o tom, co se tady vlastně stalo. We'll be right back.
Tak ještě jednou dobrý večer, vážení přátelé. Tentokrát už jsem tady ve studiu sám. Skype je vypnut, protože pan VK nedokázal ani doposlechnout všechno, co jsem mu chtěl říct. A okamžitě, jak domluvil, tak aniž bych si toho všimnul, si ten Skype vypnul. A teď vám řeknu mou analýzu, která... Já vemu nejdřív telefon. Tak dobrý večer, slyšíme se? Dobrý večer, Jana z Děčína. Zdravím, paní. Já vás zdravím, pane kapele, a chci vám vyjádřit podporu. Jednak jsem chtěla už dávno poděkovat za obrovskou statečnost a úsilí, který jste věnoval kauze Lithium. Protože je to nejenom Skálová, Okamurová, další zásluha, ale hlavně vaše. No. To je prostě taková práce dřiná, nevděčná, a chtěla jsem vám teda vyjádřit dneska velikou podporu, protože ať už je jakýkoliv profesionál, pan VK, je mezi vámi jeden absolutně zásadní rozdíl, že vy jdete z kůží na trh. Každý ví, kdo jste, jak se jmenujete. Každý ví, kde bydlíte. Jste zranitelný člověk, který taky už prostě není nejmladší. Za to se omlouvám, že to takhle řeknu. No, je to pravda. Člověk, který je obrovsky osobně statečný, a já po každý si znova říkám, jakou to práci vy nevděčnou, obrovskou, obří děláte a jak se vám za to málo dostává vděku. Takže to je jedna věc. Za prvé, kauza Lithium, moc krát děkujem, protože to byla práce obří a ještě bude. A vy jste ten statečný voják, který to prošlapává jako první. Jo. A druhá věc. Mně teda... může mi každý vykládat o tom, jak pravda je svatá, ale v politice tohle byla podpásovka. Já bych chtěla říct všem, za všechny obyčejné voliče, dneska jsme to tomu Tomiovi tam hodili a další z rodiny to budou hodit zítra. A vůbec nás nemůže zvyklat nějaká časovaná bomba, která podle mého názoru byla velmi dobře připravená. Právě proto, že tenhle anonymní pán, který nikdo neví, kdo je, kde je, a je takový vlastenec, že ani nežije v Čechách, protože někde je mu líp, tak protože to takhle načasoval a myslí si, že to najednou zvyklá všechny lidi, vůbec ne. Vůbec ne, protože kdo čte pravidelně Aeronet, tak ví, že ty názory, to obrovské nadšení pro Trumpa, který se pak najednou změní v příšernou skepsi, ty boje, které tam probíhají na těch debatách, to vůbec není úplně, to není vůbec taková žurnalistika, jakou by pan VK rád, za jakou by se rád představil a považoval. Není to pravda. Je to manipulace velmi často. Takže já jsem ráda, že nakonec možná prostě se odkopal třeba právě včas. Za vás děkujeme. Vy jste vždycky dělal, co bylo ve vašich nejlepších silách a udělal jste obrovský kus práce. Obrovský kus. A tomu Tomiovi, tomu to podle mě nemůže u myslících inteligentních lidí uškodit. Každý to pochopí, jako jsme to pochopili my. Víte, on pan VK, tam napsal jenom článku, že čeká tiskovou konferenci a čeká, já nevím, co ještě a tohleto. Já jsem s nimi mluvil a oni to považují za tak marginální záležitost, že vyhodil jednoho neonacistu, který byl navíc infiltrát a vynášel mainstreamu a neziskovkám hate free a tak dále informace, protože tomu se neubráníte ve 12 tisících lidí. A že nechápou, proč by měli dělat tiskovou konferenci na vyloučení jednoho obyčejného, bezvýznamného člověka, navíc neonacistu. A to právě bylo to, ten důvod, co jsem říkal ve středu v tom Dynamitu, proč pan VK ukončil tu spolupráci, protože jsme mu řekli negativní věci na jeho kamaráda, kolegu. To je celý ten problém. I
indiskrece. Indiskrece a nelojalita byla ten důvod, proč byl vyhozen. A vám pan VK pořád do kolečka opakuje, že to bylo za to, že byl neonacista. Teď tam byly úplně jiný důvody, samozřejmě, my jsme to vnímali a je to jasný. Jasný. Za sebe můžu říct, my Okamoru sledujeme docela dlouho a toho pana Kopala vůbec neznám. Neznám ho, takže pro mě to je prostě řadový člen. Byl to řadový člen, já jsem si to ověřoval u vedení toho krajského, toho buňky. No. Takže děkuji za zavolání. Držte se, děkujeme vám taky moc krát. Naschledanou. Naschledanou. Tak teďka tady se mi něco děje s tím, s programem, tak teď už to zase naskočilo dobře. Martin tady Rukát mi tady něco opravoval, protože se tady něco stalo. Já vemu ještě jeden hovor a pak dostanu, pošlíte to zase SMSky, protože jich tady mám asi 60. Takže pojedeme až do 10 hodin, abychom to všechno, co jste mi psali, řekli. Takže vemu tu ten telefon teď. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale, tady Franta Kabrna. Franta, já vás zdravím. Já souhlasím s váma, samozřejmě. A myslím, že všichni rozumní lidé. Pan VK sice říkal, že o tom pouze napsal, ale zároveň, když o tom pouze napsal, tak tam nemusel vůbec psát, že on SPD už volit nebude. Tím vlastně nepřímo ovlivňoval voliče. Že? No. Pozitivní je to v tom, že mě to po dlouhé době dovedlo k tomu, že jsem podal přihlášku do SPD. Já vám gratuluju. Já to uvažoval jsem, ale nemůžu to udělat právě proto, že chci být nezávislý. A to, co říkal pan VK, tak to byly lži, účelové lži, aby se ospravedlnil. Jak víte, my tady máme i jiné strany. Pan Hanik tady byl, budu s ním zase hovořit. Mám tady i lidi, kteří byli z mainstreamových stran, to znamená, byl tady poslanec za ČSSD, byl tady poslanec za ANO. Takže samozřejmě my jsme mediální partnery a podporovateli SPD, protože SPD vidím jako jedinou naději našeho národa. Takže... A nejste sám teda. Tak to je. Jinak vám můžu říct, že jsem teď měl pár telefonátů o vaší přestávce a dokonce jsem slyšel i názor, jestli to všechno nebylo připraveno, protože volby jsou jednou za 4 roky, že jo, jestli se nemýlím. Ano. A pan VK byl u vás a spolupracoval 2 roky, že jo? 2,5. On říkal 2 roky, ale to byl 2,5. Já jsem si to teďka o přestávce zjišťoval. No. A prostě mi neseděl, no. Víte, já jsem mu ještě chtěl dneska, pane Franto, říct, že na rozdíl od něj, my jdeme, jak to říkala paní Jana, z kůží na trh. A já osobně nemám anonymitu rád, ale právě protože to byl hodně poslouchaný pořad, tak jsem to toleroval. A co se týče, jak mi vyčítal, že jsem položil telefon paní pozorovatelce. Víte, je to o svobodě. Každý posluchač má svobodnou vůli nám zavolat do rádia. A když jste ji pozval do rádia? Přímo. Já jsem ji zval 2x do rádia, odmítla. A potom na nás a na mě konkrétně neustále útočila. Já jsem se toho nevšímal, protože říkám, ona je mimo moji rozlišovací schopnost. Ale chci říct tohle. Jestliže ona má svobodnou vůli zavolat, tak já mám svobodnou vůli se s ní nebavit. To je svoboda na obě strany. Takže takhle. Samozřejmě. Jinak já souhlasím, že s tím, že teda pan Okamura určitě bylo pro něj nejdůležitější, co nejlépe uspět ve volbách. To byla priorita, že? Ano. A po volbách, protože tam má určitě, věřím tomu, že tam jsou členové, který bude třeba opravdu taky pro, jako zbavit se jich. Proprat, ano. My jsme se to o tom určitě. Už s Tomem bavili a určitě. Oni na to teď neměli čas, ale bude se to dít. Bude se to dít, protože ten pan Jan Kopal byl takový infiltrát, který podával informace zevnitř té buňky a ze strany. Takže bude se to dít. Je to tak. Dobře. Mějte se krásně, dám prostor ostatním. Děkuji, naschranou. Tak a já teďka, vážení posluchači, dám přednost zase nějaké SMS-ce, protože jich je strašně moc. Říkám, budeme se o tom bavit celý pořád, takže snad se na každého dostane. Mám tady SMS-ku od pana Lukáše. On mi už to volal taky, Lukáš.
dával 5 nebo 6krát příspěvek na během času, nejenom teď na Aeronet, ale protože to byly příspěvky, které nebyly v souladu s tím, co hlásal pan VK, a je to člověk, který žije a pracuje také v Německu, ani jeden ten příspěvek se tam neobjevil. Na závěr toho pan Lukáš říkal, a to si hraje na demokrata, tak to je jenom k tomu. Teď je mu ten telefon. Dobrý večer. Dobrý večer, je to svobodné rádio? Je to svobodné rádio, Vladimír Kapal. Aha, tak ono je to se spožděním. Dobrý večer, pane Kapale. Ano, se spožděním. Ano, tady je posluchačka z Brna Alena a já bych chtěla navázat na ty svoje, na vás a na předřečníky a chci říct, že plně za vámi stavím a stojím. A to, co udělala SPD, že vyloučila skutečně nacistu, člověka, který je znám po mainstreamu, z výrazy jako Romové se rodí jako dementi, politický establishment je třeba postřílet, musí přijít tvrdá realita, bum, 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 pane a jiné, a o těch žlutých, jo, a tak dále, tak je logicky, že tenhle ten člověk to hnutí poškozoval a proto já jsem se pořád divila, proč ho napadá Babiš a ti, jo, že hnutí je nacistická a tak dále. No pokud tam nalezli záměrně tyhle ty lidi, tak samozřejmě, že je poškozují. A chci říct, že je článek z toho 17. je na iDNESu Babišově a byl tam článek ve 14.03, že se Jana Kopala zbavili. Jo, že v minulosti prostě, že to byl člen extremistických stran, ty jeho výrazy, prostě tak, jak on mluvil, no skutečně to by tu stranu poškodilo, jo, to SPD. Ano, takže nevidím vůbec žádný jiný důvod než úmysl, to je moje domněnka. Prostě to, článek pana VK v Aeronetu byl naprosto nadbytečný, pokud 17. na iDNESu to zveřejnil mainstream. Rozumíte mi? Ano, a ano. To ještě on jak nadbytečně řekne, no já volit nebudu. Takže i já i pana VK v současné době už považuji za infiltrát v alternativě. A není to jenom teďka z této poslední kauzy, ale už v poslední době jsem si xkrát všimla prostě jeho různých takových názorů a tak, jak on to plete dohromady a prostě jsem říkala, něco se mi na tom nelíbilo. Takže asi takhle, ne že to byl jeho přítel, ale i to, ale skutečně si myslím, že ze strany pana VK to byl záměr, to byla ta bomba, která měla přijít v závěru volebního období. Ano, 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 ano. Cílem poškodit SPD. Proto lidé, kteří poslouchají, neneste se zvykat, zítra jdeme volit, já jsem dneska záměrně s příteli nešla, aby nedošlo preventivně, takže zítra v 10 jdeme volit a volíme 29. Jednoznačně. A moc děkuju, pane Kapale, moc děkuju. A jinak by to, kdybyste pokračovali, dobře, že to skončilo, tak to by byla medvědí služba, protože on by pokračoval dál, takže je v pořádku, že to bylo utnuto a teď tedy ta podpora, pokračujte vy. Já jsem chtěl právě panu VK poslat vaše vzkazy, SMSky, maily i telefonáty. Telefonáty by nešly, on by to neslyšel. A on od toho utek. A ještě jednu věc, vážení posluchači, i vy, paní posluchačko. Mám jedno, takového analytika, který mi poslal odpoledne volal, a protože já jsem to předpokládal, že pan VK skončí spolupráci, a on mi říkal, do určité doby po něm šli novináři, víš, pan Kundra Reflex, šli po něm bisáci, ale teď najednou je o něm ticho. Ticho, přesně a tak. On mi řekl, koupil si ho Babiš. Já nevím, jestli si ho koupil nebo ne, ale v každém případě u mě moje přesvědčení je, není to, je to teda domněnka samozřejmě, ale je, že on byl infiltrát právě tady v alternativě. Je to možné. Nevím, od kdy,
myslím si, že teď skutečně tou poslední dobou. A to, co předvedl v tom článku, to bylo naprosto zbytečné, aby to tam tiskl 17., když ve 14 hodin to Babiš na iDNESu, vlastně nebo já to nebudu říkat, na iDNESu prostě mainstream to publikoval. Jo? A navíc, když si přečtete mainstream od roku 2008, samozřejmě každá osobnost nebo osoba se vyvíjí, nezůstává, jo? Takže od extremismu nebo já nevím, může se posunout dál. Ale tenhle ten člověk vyloženě, to je s těma výrazy, jo, a proti černým a tak dále, no tak to je logicky, že pak ho toho Tomia a tu SPD nazývali hnutím prostě náckovským. Já se říkám, proboha, teď tam v programu nemá nic, to jsou všechno názory vlastenecký, tam není nic nacionalistického, tam jsou názory. Já vám, paní Aleno, moc krát děkuju, ale je vás strašně moc. Já vás moc mám ráda, pane Kapala, pozdravujte všechny kolegy, mějte se moc hezky, naschledanou. Takže to byla paní posluchačka Jana. Teďka vemu zase SMSku, abych byl trošičku spravedlivý. A ježiš, to je SMSek. To je SMSek. Tady, vážený pane Kapale, to nebyl jeden článek, ale tři články. Já panu VK nevěřím, nikdy jsem četla, že pan VK prosazuje realisty. Myslím, že tento pán je ten případ, kdy 90% má pravdu, ale 10% uškodí alternativě, a to totálně. Volím SPD a pan Kopal mě nezajímá. Zdravím vás všechny. Takže to byla SMSka. Teď vemu další telefon. Dobrý večer. Dobrý večer. Tady Štěpánek. A počal, až tam hovoříte. Můžete hovořit, to je zpoždění ve vysílání. Jak spolu hovoříme, tak už můžete. OK. Takže já vás zdravím, pane Kapale, dobrý večer. Tady je Štěpánek. Dobrý večer. Koukám článek už včera, jsem na to reagoval. I kdyby v tom případě, že to by to pan VK argumentoval takovým způsobem, jako to argumentoval v živém vysílání, projevil se jako velký srab, že nepočkal na reakce nás, posluchačů, ať už SMS-kama, mailama, nebo přímo zavoláním. Ale už ten tón toho článku, no, ten přišel opravdu v dehodně stojící přímo celé SPD, když dneska vlastně hovořil jenom o nějaké bunce, ve které ten pan Kopal vlastně přislušel, jo. Ano, já vás slyším. No, že by to přišlo hodně nefér od toho pana VK. Víte, já nemůžu hodnotit, ten článek byl nefér, já jsem mu to řekl. Ten článek byl nefér, protože ten člověk nebyl významný člen SPD. Kdyby to byl člověk, který by byl ve vedení SPD, který by byl na kandidátce do voleb, tak byl důležitý, no tak by to bylo na místě a já bych se k tomu přidal. Ale pokud to byl řadový člen bez jakéhokoliv významu, a to mi říkal Tomio, že nemá cenu, proč by na nějaký Ironet reagoval, když se jednalo o naprosto bezvýznamného řadového člena. A to je přesně ten rozdíl v mém náhledu, a my podporujeme SPD, ale v žádném případě nejsme PR SPD, to určitě ne, protože tady máme jiné strany a jiné názory. Ale to bylo účelové na poškození SPD před volbami. To byla ona bomba, kterou dopředu oznamovalo. To jsem slyšel i v jiných pořadech, jak upozorňoval dopředu, že má připravenou bombu. Ukázal se, že ta bomba byla ke snaze odlákat voliče. Já jsem to i k tomu jeho článku pana VK psal, že neodradí od volby SPD a stejně jako v mnoho a mnoho voličů pana Tomia Okamury a strany SPD 920, jdu a jdeme volit zítra dopoledne. Ano, já taky. Takže děkuji moc. Já vám taky děkuji, pane Kapale, a podporuji vás, poslouchám, šířím vaše informace i vaše vysílání po internetu. Děkujeme. A vám moc. No. A jestli můžu poprosit, jestli jste na Facebooku, sdílejte nás, ať nás slyší víc lidí. Sdílím. Já vždycky, jak dostanu od vás, a ne, protože mám vás jakoby v přátelích, nebo tam jste přijde v živé vysílání, sdílím to okamžitě do těch skupin, kterých jsem členem. Vždycky vidím i paní Zikmundovou, že to sdílí. Občas, jo, protože když ty stránky vaše sdílím moc často, tak to už se mi stalo, že jsem zablokován. No my taky právě. Taky zablokovaný, taky to spíš dělám tak, že vlastně sdílím váš příspěvek
Jo, samozřejmě přijde informace od vás, lajknu, líbí se mi, sdílím do těch 6-7 skupin, sdílím na vlastní stránce, mezi tím nazdílím nějaké další informace a poté můžu po těch 4 hodinách sdílet znova celé to kolečko do těch vícero skupin a vidím, že to čím dál tím lidí šíří dál. No. Děkujeme moc, děkujeme za šíření, děkujeme. Naschledanou. Tak já vemu další telefon, ale říkám, potom vemu zase SMSku, tak jestli můžete, potom nevolejte. Dobrý večer, můžete mluvit. Dobrý večer, tady váš posluchač Jarda z Brna. Pane Kapale, já vám držím palce, to je samozřejmý, i když svobodné rádio neposlouchám úplně tak dlouze, jako někteří jiní poslouchají. Dobře, tak já už hovořím. No, můžete hovořit, ano. Ano. Jakmile na vás mluvím, v tom rádiu je prosím půlminutové zpoždění, takže když hovoříme spolu, tak už tady můžete hovořit. Ano, výborně. Takže ještě jednou držím vám palce a jsem vaším posluchačem. Ovšem, to, co tady teďkom předvedl pan VK, který ho nikdo asi nezná, což mě hrozně zajímalo, co to je vůbec za člověka, kdo já to nevím. Je. Takže tak jako tam řekl můj předřečník, že to je prostě srab, který nedokázal vyčkat chvíli a prostě říct svůj názor na věc, proč to udělal, jak se říká, z očí do očí, tak to prostě je špatná věc. A už jenom to, že je pan VK, a já, co jsem slyšel tady na rádiu i od vás, že na něho prostě není telefonní spojení, na něho není nic než ten Skype. Ano, ano, což to je podezřelý, jako jo. Nevím, proč, za co se skrývá, ale jestliže chce být vlastenec, tak je vlastenec a řekne, kdo je, jo, když takhle vystupuje. To je všechno, dám prostor ostatním, mějte se hezky, já už mám odvolený, Tomio dostal hlas, takže v pohodě. Já mu to hodím zítra, takže jo. No, jasný, mějte se hezky. Naschle. Tak, teďka zase vemu SMSku, abych byl spravedlivý. Ježiš, to jich je. Dobrý večer, tu poslední rozbušku panu VK moc nevěřím. Před několika týdny hovořil ve vašem pořadu mimo jiné o krátkodobé paměti lidí a tak dále a že uvolní článek o panu Okamuru 4 dny před volbami kvůli právě té krátkodobé paměti lidí. Nejednalo se právě o tento článek o vyloučení pana Kopala z SPD? Děkuji, Jan. Pane Jane, já jsem 100% přesvědčen, on se přiznal, že pan Jan Kopal byl jeho kamarád a já vím od pracovníků vysokých funkcích SPD, že byl infiltrát, že tam byl nastrčen. Takže jsem přesvědčen o tom, že toto byla právě ta bomba. Takže takhle to asi je. Teď je mu telefon. Prosím. Můžeme hovořit. Slyšíme se? Halo, dobrý večer. Dobrý večer. Slyšíte mě, pane Kapale? Já vás slyším. Dobrý večer, tady Josef, vy asi víte který, ale příjmení teďka nebudu zveřejňovat, protože budu trošku mluvit na výbušné téma, ale první, než začnu, tak osobně vám chci poděkovat a říkám vám zcela otevřeně a natvrdo, dneska jste se postavil jako chlap, rázně a tvrdě, práskl jste do stolu a konečně jste toho židovského trola doslova do písmene odkryl v plné šíři. On se odkopal dneska v plné šíři. Já jsem čekal už několik týdnů, doslova do písmene jsem čekal, kdy s něčím takovým přijde. A je to tady. A všechny ty články na Aeronetu, když jsem si je začal analyzovat, skládat dohromady, začal jsem si analyzovat jeho výroky, které každý pátek on pronášel, kdy on nepřímo naznačoval, že má za sebou celý tým, který provádí veškerou analýzu prakticky všech článků v České republice, kdy on má napojení na Wall Street, kdy se přiznal, že vlastně sídlí blízko budovy obchodních center a tak dál, to jednoznačně ukazuje, jakého původu je ten člověk. A také je to jednoznačný záměr. Sám velice dobře víte, jak neustále dokola opakoval výrok typu chápete? Ano. On se vlastně neustále podvědomě nám snaží vnucovat jeho vizi. A ta jeho vize je prostá. Tento zdegenerovaný národ se totiž vždycky dostane pomocí své vlastní pýchy. Ta je vždycky nakonec usvědčí. Oni jsou natolik přesvědčeni o sobě, že jsou dobří,
že oni s klidem budou na sebe házet špínu, aby tím zakryli své kroky. A oni teď potřebovali, proto on se tvářil jakože pronárodně z jednoho prostého důvodu. Oni nepotřebují území, kde bude schudlý národ. Oni potřebují, aby ty obyvatelé byli relativně sociálně zabezpečení, ale, a to je důležité připomenout, a na to je důležité si uvědomit, aby ty lidé moc až tak nechápali do šíři a do hloubky těch informací, které podávají. Takže Izrael dostal gigantickou půjčku na zbraně od Spojených států. Izrael má obrovské problémy s vodou. Bojují světové kliky sionistů a lidí, kteří se vlastně, nebo kliky, které vytvořili globální moc s původními sionistickými a židovskými rodinami. A oni se snaží teďka ovládnout střední Evropu a jejich cílem bylo dosáhnout podle mého názoru stavu, kdy my budeme chytří, ale ne příliš pro ně. A podle mého názoru nějakým způsobem se snažili na Tomia, na SPD něco protlačit a nevyšlo to, tak se vyrobila tady ta kauza. Prostě suma sumáru, židovský troll, je to židovský troll, celý Aeronet je židovský troll a on se dneska ukázal zcela otevřeně. Já jsem přesvědčen o tom, že tohle už jste tušil velmi dávno, ale nechal jste ho mluvit, ať prostě on pomaličku ukazuje karty, on je ukazoval a dneska sám sobě hodil trumfové eso na stůl. Já vám musím dát za pravdu, protože já jsem už tam dělal taky takové náznaky, protože vždycky, já ho nechával hovořit, a protože jsem říkal, že já mám jiné pořady, ale v koncem těch pořadů jsem, nebo těch vstupů jsem vždycky říkal svůj názor, který se nevždy ztotožnil, většinou jsem ho doplňoval, anebo jsem ho opravoval. Dokonce jednou jsem musel mít delší proslov, protože to byl v podstatě defetistický projev, že všechno je ztracené, že nemá cenu něco dělat a tak dále a tak dále. Takže ano, já jsem měl pochybnosti také. Na druhou stranu jeho informace, co se týče mezinárodní situace, co se týče informací ze Spojených států a tak dále, tak byly natolik důležité, že jsem ty pořady dělal a byly hodně poslouchané právě kvůli těmto informacím. Takže takhle. Ale jinak můžu vám říct, že já jsem čekal, aby se přiznal, že se mi dneska ani nepřihlásí. A mile mě překvapil, že se přihlásil, ale jinak jsem věděl 100%, že dneska spolupráci skončí, protože jsme se postavili proti jeho názoru, protože jsme ho de facto odhalili, že on chtěl poškodit před volbami SPD. A proto jsme udělali ten rychlý pořad Dynamit, kde jsme to uvedli na pravou míru. No jak vám říkám, jako když si to člověk opravdu všechno pospojuje, tak to jednoznačně z toho vyplývá, kdo to je a jakým účelem to směřuje. A navíc, buď informace proběhla v mainstreamu letos na jaře, nebo loni na podzim v Praze se staví obrovské množství bytů, které se neprodávají. Jsou to nadstandardní byty. Pro koho se staví? Určitě ne pro přivandrovalce z Afriky. Ty se staví, proto ten obrovský boj, aby střední Evropa zůstala uchována. Západní Evropa je ztracená. To víme, ale to samé ztracený arabský poloostrov. Izrael je lidově doslova do písmene v prdeli jak Baťa s dřevákama. Oni, co mají prachy, si připravují území, ale oni ho potřebují připravit tak, aby to původní obyvatelstvo nebylo tak inteligentní a nechápalo tu jejich hnusnou hru. To je celá jejich židovská logika. A on se dneska tak odkryl, jako tak geniálně odkryl, doslova do písmene ukázal, jak židovská pícha vždycky srazí žida na kolena. Jako já to neříkám, že mám vůči ním nějaký námitky, ale říkám to z toho důvodu, že se mi hnusí ta jejich záměrná manipulace, kdy se z nás neustále snaží dělat omezené blbečky, o kterých si myslí, že jim bude všechno žrát s navijákem. Tak já vám musím, máte pravdu, ale já vás musím poprosit, protože strašně moc lidí volá, strašně moc SMSek, tak bych poprosil o krátké vstupy, jestli můžu prosit. A jenom na závěr bych vás poprosil jednu věc. Jste člověk znalý, sečtělý a věde, máte vědomosti. Popřemýšlejte, až bude po volbách klid, zkuste popřemýšlet nad nějakým pořadem, jak pracovat s informacema pro lidi. Takový vzdělávací pořad. Je to v dnešní době alfa omega.
A jenom vám můžu doporučit jedno jméno, jmenuje se David Gruber, je to český člověk, Ostravák, a je to světová špička v technice duševních prací, jak s informacemi pracovat. Až budete na to mít čas a prostor... Napište mi to na mail, tu adresu s telefonem, prosím. Ano, napíšu vám to, je to skutečně špička, je to alfa omega v dnešní době, aby jsme věděli, kdo nám co podsouvá. Tak. To je krátkosti, rychlosti vše a děkuji vám za to, že jste se dneska rovně postavil. Díky, mějte se, naschledanou. Tak je to opravdu smršť, kterou tady máme, tak já se podívám, zase musím na SMSku, protože těch SMSek je hrozně moc. Opravdu strašně moc. Já to musím vzít tak, abych nezapomněl od začátku. Takže tady píše odvoleno našim srdcím drahý pane Kapale a pan VK. Takže jen ve zkratce SPD spadlo do urny 4x a nějaký neznámý, ukřivněný, nezařazený 37-letý kandidát Krpal na tom nemohl nic změnit. Hezký večer všem, posluchač Roman Zavířova. PS, mimochodem pan VK měl s paní pozorovatelky udělat nezaměstnanou, protože její články jsou stejně narušené jako její osoba samotná. Takže já mám na paní pozorovatelku názor, že to je člověk, který je tam jenom proto, aby škodil alternativě. Takhle to je můj názor. Tak ještě mu vydržte, vy kdo voláte, ještě mu pane Kapal, vykopněte pana VK, velmi nás zklamal, podrazáka alivista. Vďaka za odvahu povedať mu napriamo, že to on poškodil SPD. Lucia. Paní Lucie, já jsem mu to řekl. On tam mluvil o SP, o mainstreamu, že si z toho udělal, já jsem mu řekl, že to nebyl mainstream, ale o kterém víme, že lže, ale že to byl právě Aeronet, který se snažil poškodit SPD. A jenom vám můžu říct jednu věc, tiše si prosím rádio, já domluvím. Jednu věc, že mi přišel mi mail s tím, že tam byl pán, který nechtěl volit SPD, ale když četl ten článek a ty reakce pana VK a hlavně administrátora, takže se rozhodl, že SPD bude volit právě na trus panu VK. Ten mail tady mám. Takže teď můžete hovořit. Dobrý večer. Dobrý večer, Petr Luft, tu telefonu. Zdravím vás a všechny. Pane Lufte, já se vám musím omluvit. Ano, já jsem říkal, že první byl Franta Kabrna, nikoliv. Od samého začátku jste se představoval celým jménem vy a máte primát a já vám za to děkuji. Děkuji za statečnost. Já vám taky chci opětovat vaši statečnost a pořídit vás jednoznačně. Já musím přiznat, že jsem posluchačem a aktivním obou rádií, jak vašeho, tak Svobodného vysílače. To musím říct. Ale každý máte svý specifika a já pro mě to zdroj, nestranný zdroj, jako byl VK, byl samozřejmě zdrojem informací, ale byly tam pro mě velké otazníky. Nebudu to specifikovat, abych nezdržoval. A jedna z takových jeho tezí, na který upozorňoval a varoval, aby posluchači nebo lidé, kteří se o to zajímají, nepřebírali a nepřuzovali všechno černobíle vyhraněně. Že jsou to jenom odstíny šedy, ale to, co udělal teď, tak to bylo tak vyhraněně černobílý, že udělal z toho pana Kopala vlastence a SPD chybující stranu, která ho vykopla, no tak to už černobílejš nemohl udělat. Ne. Takže pro mě tím pádem se odkryl totálně, jenom z tohoto důvodu, jedno i z důvodu, to je jednoznačný. Takže já jsem rád, že lidi přede mnou, kteří diskutovali jak SMS-kou, tak hovorem, jsou vyspělí lidi a dokážou tohleto všechno posoudit a jsme všichni na vaší straně, na straně SPD. Nemůžu říkat, uvidí se, jak to dopadne. Ne, já jsem přesvědčený, že budu volit správně. A já to je taky. Všechno můj krátký příspěvek. Děkuju vám a držím vám palce, budu vás vždycky podporovat. Mějte se krásně. Děkujeme a dobrou noc. Tak a já teď vám zase SMS-ku. No, to je neskutečné. Pan VK mluví jako kafemlejnek, všechno okecá, vnitřně mu nevěřím. Podepsal se celým jménem posluchač.
Ano, já jsem omlouvám, že jsem mu musel skočit do řeči, ale já jsem mu jasně řekl, že tentokrát to nebude podle not, kdy jsem mu nechával prostor, ale že to bude podle not, kdy učím já. A přesto jsem ho nechával hovořit a neskákal jsem mu do řeči. Pan VK říká, že o tom jen napsal, ale to, že on SPD volit nebude, vyznělo hodně manipulativně s úmyslem voliče ovlivnit. Franta Kabrna, ten to potom volal. Takže já vemu ten telefon. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, Tamara Koucka. Zdravím. Já jsem chtěla říct, že taky budu volit samozřejmě pana Okamuru, ale chtěla jsem říct, že jak jste říkal o tom, že ho chce ten druhý vysílat, tak tam třeba taky mluví pan Žantovský na obou rádí i na vysílači a není to nic proti ničemu. Ale já jsem to taky nemyslel. Jo, já jsem mu popřál, aby se mu tam dařilo lépe. No, že je takovej duchovní, že jo, vy jste takový razantnější, ale chtěla jsem říct jeden úplně jiný názor, a to ten, že už to je třetí člověk, který od vás odešel, a to je divný. Který byl ten, kdo byl ten první? Odešel pan Doležal. No a Vítek. Vítek neodešel, to je omyl, Vítek byl vyhozen. To je rozdíl, Vítek byl vyhozen. Protože takovýho člověka bychom tady nechtěli, my teď jsme parta, tým, takže Vítek byl vyhozen a nejenom to, co jak se choval, ale byl posluchačsky ze všech nejslabší. My tady máme statistiky, ano. On má úplně úžasný pořady. Ale nemá. Podívejte se, teď nás sleduje 6 tisíc lidí. No. Kolik sleduje Vítka? 150, 200. Není to rozdíl? Je. No tak vidíte. Ale já mu to nevyčítám. Vítek byl vyhozen. Pan Doležal odešel z jednoho prostého důvodu, protože my jsme dělali pořady, kterému neseděli. Já jsem to nechtěl tahat do duchovna. Tak odešel. A já jsem byl rád. A pan VK odešel z jednoho prostého důvodu, že jsme si dovolili udělat pořad, kde jsme napsali, anebo říkali, že se zachoval sprostě, protože jestliže nejvíc dva měsíce tady horuje pro SPD a pro naprosto bezvýznamnou nulu neonacistu, antisemitu, rasistu udělá článek proti SPD, tak to jsme se museli ozvat. A museli jsme se ozvat právě tu ve středu, aby to lidi ještě před volbama slyšeli. A můžu vám říct, Tamaro, že já jsem docela rád, protože dva a půl roku v podstatě je dost dlouhá doba na to, aby už to bylo opakující se, jakoby. Jo, takže... To jo, ale že lidi ho poslouchali všichni, furt se na něj těšili, ano, ale to ano. Je jenom samý špatný věci. Ne. Poslouchali ho, ale teďka říkají to, co chtějí, já je neovlivňuji, ty lidi. Ale já vám můžu říct, že místo pana VK tady budou daleko jiní lidé. Já bych chtěl udělat pravidelné rozhovory se šéfem hospodářské kriminálky. To je velice člověk, který vyšetřoval takové kauzy, jako bylo OKD a jako byly tyhle největší tunely, tak s tím bych chtěl udělat pravidelné pořady. Chtěl bych udělat pravidelné pořady s panem Vondruškou na toto a podobné. Takže pan VK byl hodně poslouchaný, ale nebyl jediný. Tak abychom si to nalili čistého vína. Ale ještě, pane Kapale, Vladimíre, dělíte pořád s tím člověkem, já nech se jmenuje, jak nevěří na 11. září a na chemtrails. No to bych omdlela. Vždycky, když ho slyším. Dobře, takže jo, díky. Taky, nashledanou. Tak já zase teď vemu SMS-ku, abych to trošičku vystřídal. Tak. Kapale si dokapal. Moudrý člověk má své myšlenky v hlavě, hlupák na jazyku. Takže kdo pak to asi napsal? Já tedy
použiju další citát, jestli je to takový šikovný člověk, tak bych řekl, hlupák mlčí, protože nemá co říci. Moudrý člověk své vědomosti předává dál. Takže ten člověk, který mi tady tykal, tak já mu přeju, aby mohl klidně spát, aby mu chutnalo jíst, aby mohl vyměšovat a vůbec, aby si mohl ten svůj ubohý život žít dál. Tak. Dobrý večer, už se slyšíme. Dobrý večer, tady paní Irena, já vám pěkně děkuji, vy jste velice se dobře zachoval, VK byl asi anonymní jméno a asi koupený Babišem, já to jinak si nevezmu. A lidé, teď teprve běžte volit, všichni volte Okamuru, protože teď to je právě prozrazeno, že to je nejlepší strana a nejlepší člověk, Okamura. Volte lidé opravdu Okamuru. A toto byl koupený Babišem a byl anonymní VK a vůbec se ne... Tak já vám, pane Kapale, moc krát děkuji a nedělejte si z toho vůbec žádné to, jaké si potíže s tím. Já si z toho... Já si z toho To byl koupený chlap. Já si z toho nedělám hlavu, abyste to, ale byl to hodně poslouchaný pořad. Nicméně... Já taky, to víte, že, Irena? Ano, ano, ano. Takže jo, děkujeme a... A manžel mi řekl, že to byl koupený chlap, prosím vás. Víte, už dávno to byl americkým tým prej zbranej. Takže to je moc divné. Jasný. Tak jo, mějte se hezky. Naschle. Tak teď zase vemu SMS-ku. To já to ani nestihnu dneska všechno, protože to je strašně moc SMSek. Tady mi někdo nadává, že pan VK, no tak to číst nebudu, protože já nemám rád urážky. Takže to bylo, ne na mě tedy, jo, ale nemám to rád. Dobrý večer, pane Kapale, vůbec nelitujte ukončení spolupráce s panem VK. Volme SPD Josef T. Praha. Takže to bylo... Byla tato, se ještě vemu jednu, protože jich je moc. Hurá, Kapal idiot jede do zapomnění. Takže to je ten samý telefonát, ta samá SMSka od lidí, kterým leží SPD a Svobodné rádio hodně v žaludku. Jenom takovou věc. Nás poslouchá opravdu hodně lidí i teď, když tady pan VK není. Dobrý večer, můžete hovořit, už se slyšíme. Dobrý večer, pane Kapal, tady Helena z východních Čech. Zdravím. Teda taky zdravím. Musím říct, že teda my sedíme u rádia, celá rodina. Těšili jsme se doslova na páteční vysílání. A dokonce jsme se i vsázeli a opravdu nás to nesklamalo, protože jsme věděli, že to ukončí. Dokonce ani pan VK nepočkal na to, až budou hovory s lidma, jako diskuze, ano. Což teda ten by to asi nevydejchal, protože my jsme kolikrát reagovali na články, které byly na Aeronetu, nás zablokovali, že jsme trolové, přitom jsme jenom říkali, že jde jenom o čistou manipulaci s lidma. Jo, a to byla manipulace a ten pan Kopal, to bylo na poslední chvíli, protože se nedělo vůbec nic v SPD, tak to bylo jenom takový na poslední chvíli vymyšlená nějaká jeho akce, která opravdu měla poškodit SPD. Ano, 100%. Což se ale určitě nepodařilo, protože my věříme, že SPD má hodně rozumných lidí, tady českých vlastenců, tady v naší republice. A že prostě nějakému panu VK anonymnímu nikdo nevěří. A ještě jednu věc, co jsme si všimli, protože z těch rozhovorů, protože my vás hodně posloucháme a i na Aeronetu, což jsou články, tak jsme si všimli jedné věci, že on hodně stranil panu Babišovi. Ano. Vyloženě se snažil říct lidem, že už je to rozhodnutý, že už je to rozhodnutý někde, nevím kde, že Babiš je ten správný kandidát, jo, prostě a takhle, ale že SPD, a jako zahrával to tak jako zvláštním způsobem do autu. Ale víte, čeho my jsme si všimli? V pondělí, když bylo v poslanecké sněmovně, když se vlastně jednalo o litium, tak jsme si všimli jedné věci. Pan Babiš
používal všechno, co se dělo, nebo jako článek o litiu z Aeronetu, protože nikde jinde se o tom nepsalo. On tam dokonce citoval určitý pasáže. A to samé se stalo i ve středu, myslím 18., kdy měl s panem Soukupem, měl Tomio Okamura versus pan Faltýnek duel. Ano. Pan Faltýnek vyloženě citoval Aeronet. Mě nás vlastně napadlo, že tím, že byl anonymní pan VK, že byl koupený panem Babišem, že to bylo záměrně udělaný, protože pan Trump, prezident americký, měl taky přece vítězství skrze alternativu. Je to tak? No, Alana Jonese. No, tak, přesně. Tak proč by se tohle nemohlo podařit i skrze protlačit pana Babiše přesně tímhle způsobem? Já už jsem o tom říkal, už jiný posluchač mi to říkal taky, že by je koupený Babišem. A uvědomte si ještě jednu věc. Já jsem mu říkal, tady se píše na mainstreamu, že má Babiš 24. Ne, on má 30. On vyhraje 31. Rozumíte? On tam jasně říkal, že Babiš je automatický vítěz těch voleb. A přitom já jsem viděl, že má 24 těch preferencí procent. Ano. Takže ano. I to mě bylo zarazilo, ale víte, každý rádio musí vycházet vstříc posluchačům. Byl to hodně poslouchaný pořad a já jsem se s ním nechtěl hádat. Akorát v některých momentech, kdy už jsem to musel mít odlišný názor, tak jsem to říkal. Ale já jsem se i dneska vsadil, že skončí tu spolupráci, jenom protože jsem ten úterý v tom pořadu Dynamit řekl, že to bylo poškození záměrné, plánované a dlouhodobě plánované poškození a on říkal už před měsícem, že 3 dny před volbama bude bomba. To je ta bomba. Ano, ano, přesně tak. Ale byl jste strašně statečný. My jsme vám v tu chvíli strašně fandili, protože opravdu musím říct, že se projevil ryze český charakter vlastenecký, který jste projevil. Dodal jste tímhle svým postojem, jste dodal lidem obrovskou sílu. Ne. A dodáváte, vaše rádio dodává ohromnou sílu téhle republice, která to strašně potřebuje. Ano. Protože už je na čase, doslova na čase. Je už vlastně 12, už je to na 12, už je možná i po 12, aby lidi se vzchopili a začali něco dělat. Protože to dělají pro budoucnost svých dětí, vnuků a všech ostatních. To je tak strašně důležitý, protože myslím si, že tohle je opravdu poslední šance, kdy máme ještě možnost do toho nějakým způsobem zasáhnout. A my jdeme, teda ještě, pokud ještě můžu rychle říct, abych dala prostor i jiným, tak jdeme volit zítra a volíme všichni, včetně i mých starých rodičů, volíme SPD. Takže lidičky, vy, kteří to posloucháte takhle skrze rádio, tak volte a nebojte se, protože my to prostě vyhrajeme. My se nedáme. Nedáme, a jinak jsem vám chtěla popřát hezký večer, pane Kapal. Děkuji. A držíme vám pěsti a samozřejmě celému vašímu týmu Svobodného rádia. Děkujeme. Jo, a hlavně hodně zdraví. A hlavně hodně nervy. Zdraví, ano. Já jenom můžu říct, že my jsme byli, dneska byl Martin Dukátu volit, jsem ho tam vezl a já budu volit zítra. Takže budu volit samozřejmě 29. Tomio Okamuru. Taky. Tak jo, mějte se moc mějte hezky, pane Kapal. Naschledanou. Tak a já vemu ještě další teda SMS-ku, než je mu příští telefon. Jsem zklamán. Bez velkých emocí vymazávám Aeronet ze svých záložek. Mám hodně přátel, kteří poslouchají Svobodné rádio. Málo kdo z nich čte Aeronet. Myslím, že vliv pana VK poklesne obdobně jako u Joe Doležala. Ten je aspoň zábavnější. Máš mou plnou podporu. Pepa, je to náš kamarád z Českých Budějovic. Pepo, já ti děkuju. A opravdu, když byl pan Doležal u nás a já ho nenechal mluvit o mystice a o Saturnu a o satanech a takové věci, tak byl daleko poslouchanější, protože jsem ho nutil mluvit o politických věcech, než když se mluví na tom druhém rádiu o nějakých těch mystických a takových věcech. Takže já věřím, že ty hosté, které mám naplánované, takže to plně vynahradí. Tak teď mu telefon. Dobrý večer. No já vás zdravím, dobrý večer, pane Kapole. Ano, slyšíme se, můžete hovořit. No já vás
Lazarny, tady z Doměk od Kroměříže. Pane Kapele, já bych chtěl pozdravit vás i posluchače rádia. Pane Kapele, já normálně nechápu, co se děje. Já vám chci říct, ale jedno mi to připadá, že to, co se děje od strany pana VK, mi to připadá jako Mnichovská zrada. Je naši spojenci, když se o nic nejednalo, nás si volali pomoc a teď, když jde do tuhého, tak nás radili. Ano, ale tady už zaznívalo asi proč. Víte, já vás poslouchám asi tak rok, já jsem si vždycky myslel, že pan VK je člověk, který stojí při nás při Češoch, jako při Čechoch. Ano, ano. Jako nezapte se, jako, já nejsem člověk, který je zvyklý nějak mluvit nebo něco a jsem se trochu nervózní, že mluvím do rády, ale ne. Já to beru jako zradu. Já to neberu jako zradu. Víte, jestliže řeknete publicistovi, že chtěl poškodit politickou stranu, že udělal veletoč, že nejdřív je podporoval a pak udělal veletoč jenom kvůli svému kamarádovi, tak já jsem čekal, že ta spolupráce skončí. Jenomže my jsme to museli, ten dynamit, udělat, abychom těm lidem, kteří chtěli volit a byli zneklidnění, abychom řekli, o jakého člověka se jedná a co, že udělalo SPD jenom dobře, že ho vyloučilo a nejenom to, že udělalo velkou chybu, že ho vůbec přijalo. A takové ty řeči, ano, že tam jsou lidi od Údeho nebo Úla a Bursíka, prosím vás, to je další manipulace. To je další manipulace, kterou chce znedůvěrohodnit SPD. A protože já znám hodně představitelů, těch vrcholných představitelů SPD, tak vím, že si tohleto právě hlídají po zkušenosti s Úsvitem. Takže to byla zase jenom taková snaha o znedůvěryhodnění SPD. Ano, já vám řeknu, že já se doprovedl, co si ta politik tomu se doprovedl, tak poslední dva roky sleduju jako Tomia Okamuru a řeknu jedno, to je jediný politik, kterého můžeme volit. Protože zítra i s manželkou jdeme ho volit a není co řešit. Jako. Ano, děláte dobře. Děláte dobře. Jo. Tak jo. Říkám, pane Kapele, sleduju vás asi tak rok a půl a velice jsem spokojený s vaším rádiem, jako. To nemá chybu. Jako. Já se vždycky úplně těším na nové díly, to je závislost. Proto vám přeju, jako, ať se vám daří, a to vám fakt daří. Děkujeme moc. Jo, ale ono to záleží taky na vás, na všech posluchačích, protože nám se bude dařit, když budeme mít na provoz peníze. Musím poděkovat všem, je nás tady hodně, opravdu hodně dneska, tak musím poděkovat všem, kteří jste nám přispěli, protože když přispíváte a nemáme obavy, že budeme muset zase doplácet, tak je to daleko příjemnější a hlavně klidnější práce, co si budeme povídat. Takže ještě jednou děkuji vám všem, kteří jste nám přispěli v tomto měsíci a prosím vás, když tam píšete ty příspěvky na té bance, píšte si tam o písničky, Soňa vám je strašně ráda s Martinem zahrají. Pane Kapel, hlavně se nenechejte zvyklat nějakýma blbcema. Já už jsem ve věku, kdy se zvyklat nenechám a nemusím. Jo. Třeba je nás málo, ale já věřím tomu, že čas nás bude daleko víc. Že lidi prozřou. Já tomu věřím taky a už to je vidět tak i jo, na tom, jak podporí tom já. Tak díky moc za zavolání. Dobrou noc. Nashledanou, mějte se. Tak já teď vemu ještě telefon, vemu další SMS-ku. Pane Kapele, že jste vyhrál sázku, je opravdu super, ale svou hloupostí jste přišel o nejchytřejšího hosta, který kdy na vašem rádiu byl. Už zbývá jen ukončit spolupráci s panem Kollerem a můžete to zabalit. Děkuji, že jste se nepodepsal, protože jenom srab a zbabělec píše SMS-ky a nedokáže se podepsat. Takže ano, já se podívám na to telefonní číslo, z kterého to přišlo a budu si vás pamatovat. Hlavně proto, že jste tak neskutečně statečný a podepíšete se. Nebo respektive nepodepíšete. Tak vemu něco jiného teď, potom budu vemu ten telefon.
Zdravím vás, pane kapele. VK říkal, že jste nedal prostor pozorovatelce, ale jak mohl vědět, že to vlastně byla ona? Protože v minulosti tvrdil, že vůbec neví, kdo to je. Tak kdo tady lže? Myslím, že SPD mu vyhodila kamarádička, tak z toho udělal velký halo. Rozloučení z vaší strany bylo velmi profesionální, ale pan VK musel zmizet před otázkami, aby se do toho příliš moc nezapletl a nedověděl. Lukáš z Glasgow. Ano, mě to teda překvapilo, protože já osobně, kdybych se s někým chtěl rozloučit, tak bych domluvený termín nebo čas pořadu dodržel, ale znáte to. Nikdo z nás lidí, všichni chlapi jsou ješitní a pan VK si o sobě myslí, že je, tak on je velice chytrý, já jsem si ho velice vážil, vážím a vážit budu. Ale je to jenom chlap a žádný chlap nechce slyšet, aby mu lidi nadávali a můžu vám říct, že tolik SMS-ek, vzkazů na jeho aeronetu musel admin vymazávat, co vy mi tady píšete, že jste mu psali a že to vím, tam ne, se to neuvědomilo, tak to je pro mě jenom další zpráva o tom, nebo informace, že až tak velcí demokraté nejsou, když admin vymazává, neskutečně pořád vymazává otázky nebo příspěvky, které mu nejsou po chuti. Takže takhle. Jinak fakt je ten, že já jsem si pana VK vážil, má neskutečný rozhled, má informace, ke kterým já se nedostanu, má analytický mozek, byl to velmice přínosný pořady, ale nikdo vážení není nenahraditelný. Nikdo. Takže vemu teď telefon. Stište si rádio, prosím. Ano. A můžete hovořit. Dobrý večer. Ano? Já jenom vydržte chvilku. Pavle, vydrž, pak ti dám slovo, jo? Jo. Tak povídejte. Dobrý večer. Dobrý večer. Můžete hovořit? No. My neslyšíme, povídejte. Halo? Tak ono to vypadlo. Pánovi vypadl telefon. Pavle, prosím tebe, krátkosti, co si nám chtěl říci. Pavle, slyšíme se? Halo, Pavle? Pavel nás neslyší. Takže to je smůla. Já ho musím vypnout, aby potom zavolal znova, až nás uslyší. Takže já vemu zatím SMS-ku telefon, tady teda vemu, když vypadl tam ten. Dobrý večer. Dobrý večer, tady posluchačka Věra, velice vás zdravím. Dobrý večer. Halo. Ano, slyšíme se. Dobrý večer. Už jste ve vysílání. Ano, jste. Jo, no já totiž na druhém uchu mám vlastně vás jakoby rádio, takže teďka si to musím jindat. Ne, protože tam je asi půlminutové zpoždění. Jasný. No já jsem si takhle řekla, že vám přece jenom zavolám, že všichni posluchači chci pozdravit. A bylo to velice takový, no já ještě teď to zpracovávám, protože já jsem uvolat, tak jsem to tak poslouchala právě v těch sluchátkách. To, jak byla ukončena ona spolupráce, nebo ji ukončil teda pan VK. No já to teda ještě doteď mám takový smíšený pocity hodně. Jako je fakt, že ty indicie tam byly, jakože teda jakoby jeho názory opravdu byly velmi zajímavý, ale vlastně v některých momentech až takový, no, kdy člověk si říkal, odkud se to vlastně, jakoby ty informace v něm berou, nebo odkud on je má, že jo, v podstatě. Ano, ano. To asi bylo nejzajímavější v podstatě vědět, že jo, de facto, ale on asi, no právě, že ty zdroje vlastně nebyly odkrytý a nebyla odkrytá vůbec identita, takže tam je jakoby těžký prostě takový to rozluštění toho člověka, že jo, v podstatě jako. A že pokud on se neupne... Já bych poprosil, jakoby... prosím vás, pro stručnost, no. Mám tady test. Jo, dobře. No, jenom jsem vás chtěla poprosit, jestli byste ještě, jakože mě teda taková ještě jedna věc, že takový to... No, mě vždycky mrzí, když se takhle nějak ukončí tyhle ty, že je to smutný trošku, ale jenom jak vy jste se to jako prožíváte, vy jste to asi očekával celkem pochopitelně, ale přece jenom to musí být tak jako, nevím, no, že jste nikdy jakoby neviděl ani vy tu jeho identitu, že jo, vlastně. Nevěděl jeho identitu a já jsem potom ani nepátral, protože jsem vždycky říkal, že mě nezajímá, kdo to je, ale co nám tady říká za informace, ke kterým se nemůžeme dostat.
Takže mě to jako nezajímalo tohleto, kdo to je. Na druhou stranu není to moje šumučále kávy. Já jsem zvyklý chodit celý život z kůží na trh. Nicméně já vždycky respektuju vůli a toho druhého. Nechtěl, to byla to jeho věc. Co se týče toho ukončení té spolupráce, tak já jsem o tom nemluvil, já jsem to čekal, protože čekal jsem to, protože jsme se postavili proti tomu jeho článku. A postavili jsme se proti tomu ne jako rádio jedné strany, ale postavili jsme se proti tomu, že se to prostě nedělá, tohleto. Víte, kdyby to byl, znovu to říkám, kdyby to byl významný člen SPD, tak neřeknu ani slovo a dám mu za pravdu. Ale takový bezvýznamný řadový člen, to byla záminka. A navíc se s ním znal, byl toho kamarád, takže tam byla uražená ješitnost kamaráda. Vyhodili infiltráta. Takže takhle. No. Ale můžu vám říci, ano, můžu vám ale říct, jenom pane Kapal, jo, dobře. Můžu vám říct jednu věc, že mě to strašně mrzí, že ukončil spolupráci, ale já jsem zase takový typ, že nedolejzám. Pan VK už tady v životě nebude. A ještě jenom jednu takovou maličkost. Ono totiž, jestli jste si všiml, tak tam byl ještě článek o tom, jak SPD vlastně někomu neodpověděli na mail, že tam nabízel členství a taky nějakou finanční sumu. Jistě, to zajímavost. Tam byly další, byl další tam už byl další článek. On se na to připravoval. Já jsem to tam říkal v úterý v tom pořadu. Když tak si ho poslechněte na archivu. Takže tady no, čeká dobrá, už tom. Tak jo. Děkujem. Děkuji, nashledanou. Nashledanou. Tak, Pavle, slyšíme se? Pavle? No, Vladimíre. No, slyšíme se. A? Haló. Já tě slyším, Pavle, a ty mě? No. Jo, teď ano, slyším, takže zdravím všechny posluchače, zdravím Vladimíre, tebe, samozřejmě celou tvoji rodinku, no rodinku spíš pracovní tým a všem posluchačům šťastnou ruku, jak v dnešním volbách, tak i v zítřejších a hlavně, ať si dají pozor, podívejte se, pan Babiš, jak vzniknul, odkud má půjčky. Jo, podívejte se na Ivana Bartoše. Mně je líto toho, že 4 roky jsem chodil bojovat proti pražskému Majdanu na Staroměstské náměstí. Dneska pan Ivan Bartoš s panem Pecínským vystupuje na Hradčanském náměstí proti panu prezidentovi, ze mě udělal pomalu xenofoba. Ne, děkuju, s takovýma lidma, který podporují Banderu a myslím, že pan Bartoš, že to je cílený i od pana VK, že prostě to bude další taková podpůrná berlička, jo, ano a bohužel Piráti. Je mi to líto, protože Ivana jsem si vážil, před 10 lety jsem ho sám i podporoval ještě na tom kongresovém centru. Říkám to natvrdo, myslím, že lidi mě znají, že můžu k tomu něco říct. Já jenom pro posluchače Pavel Matějka. Jo, já jsem se zapomněl představit, pardon. Ano, zde u telefonu osobně z jižních Čech, tekon u Bráčky ve Vranině, Pavel Matějka. Takže přeju šťastnou ruku, mějte se moc hezky a šťastnou ruku a volte podle srdíčka, podle správného rozumu, protože tady ta země, ať zůstane naše a zůstane nezaprodená cizákům. Ano. Hezký večer přeju a držte se. Pavle, šťastnou ruku. Děkujeme a já věřím, že šťastná ruka tady bude. Měj se moc hezky, jsem rád, že jsi zavolala, ahoj. Hezký večer vám všem. Tak to byl pan Pavel Matějka. Tady mi píše Jarda ze severních Čech. Dobrý večer, pane Kapale. Naprosto souhlasím a jsem rád, že se již naše rádio nestalo hříčkou v rukách pane jakéhosi VK. Za to vám ze srdce děkuji. Byli jste před panem VK, budete i po něm. Váš věrný posluchač Jarda ze severních Čech. Ano, citoval jste, parafrázoval jste Karla Havlíčka Borovského. Je to tak, určitě budeme i po panu VK, na to vemte jet, protože máme další a další dobré připravené hosty, kteří chtějí u nás na rádiu vystupovat. Takže se podíváme. Teď mu telefon zase, abych to střídal. Dobrý večer.
Dobrý večer, tady ještě jednou Franta Kabrna. Pane Kapale, cítíte tu úlevu? Jako, jak se všechno vyjasnilo, jako by spadl kámen ze srdce? Já jsem byl naprosto klidný, i když jsem šel na ten pořad, a můžu vám říct, že já jsem tam pouštěl obě dvě ty znělky, pan VK tam nebyl a já jsem byl přesvědčen, že se neozve a Mile mě překvapil, že se ozval. A zase na druhou stranu, já jsem čekal, že jako chlap vydrží pořad až do konce, tedy do 22. hodiny. Nevydržel. Asi není chlap. Takže jedeme dál. Jedeme dál. Připravte obrovský sál na jaře na to setkání. Na jaře, ano. Ano, na jaře, na Velký dobrý, je obrovský sál připravený, tam se vejde snad 1500 lidí, takže tam to je připravený a až bude hezký počasí na jaře, tak uděláme zase sjezd příznivců Svobodného rádia, protože to bylo velice milé, moc nám to pomohlo a ještě jednou děkuji všem, kteří tam přijeli. Takže, pane Franto, doufám, že vás uvidíme taky. No, taky doufám. Tak mějte se hezky, naschle. Tak tady ze Slovenska VK zřejmě dostal, asi se mu asi dostali VK, asi mu vyhrožovali. Vždy, protože se toho obával. Nastalo, a asi to nastalo. A poškodil i jedním vrzem, poškodil i SPD. Hrozná škoda, hrozná. Takmer jsem skolaboval. Jan SK. Ale teď to říkal jasně pan posluchač, byli jsme před VK, budeme i po něm a je to škoda, protože to byly dobrý pořady, ale já jsem tu spolupráci neukončil a je to vůle pana VK, jenom protože neunesl naši kritiku, kterou jsme museli, a já to opakuji znova. Já když jsem připravoval ten úterní nebo středeční dynamit s tím, jak jsem to uváděl na pravou míru, tak jsme to uvedli a nejdřív jsme se v našem týmu, všichni jsme se dohadovali, zda to uděláme nebo ne. A já jsem říkal, že pokud to odvysíláme přímým přenosem, samozřejmě to byl živý pořad, takže můžeme ztratit pravidelného pátečního hosta pana VK. Nicméně tady se jedná o budoucnost naší země a nikoliv o nějaký páteční pořad. To sežene se jiný host, to budou se střídat samozřejmě, ale tady se jednalo o budoucnost naší země. A tak jsme se rozhodli, že to odvysíláme a uvedu to na pravou míru. Tak. Prosím, stište si rádio, prosím vás. Tak, dobrý večer. Jo, dobrý den, můžu mluvit? Ano, můžete mluvit. Dobrý den, u telefonu Zdeněk z Brna. Já jenom takovou drobnost mám, která mě vždycky tak jako visela v hlavě, když jsem poslouchal pořady z VK, jak on říká, že žije v Německu, ale jak furt mluvil o tom Das Neue Europa, takže říkal Das Neue Europa. Jo, to by někdo, kdo žije v Německu, by takovýhle přízvuk nikdy nemohl mít. Ten člověk podle mě nikdy v Německu nebyl a určitě tam nežije. To je jenom takováhle věc, která když se dneska tohle probírá, tak mě to tak naskočilo v hlavě. Nevím. Já jsem nepátral, kde žije. Už mi telefonovali lidé daleko před tím, že třeba říkal, že tam byla někde na dálnici u Frankfurtu fronta a náš posluchač tam jel a říkal do prčic, já jsem v té době teda tam jel a tam žádná zácpa nebyla, jo, takže nevím, ale já jsem to neřešil. Mě nezajímalo, kdo to je, mě nezajímalo, kde je, co dělá. Mě zajímaly informace a ty informace měl dobré. Takže asi takhle jsem se na to díval. Dobrý, jenom tak dobrý, mějte Jasný. Se nashledanou. Mějte se, ale díky za to, že jste si toho všimnul taky, protože nejste sám. Děkuju. Jo, nashledanou. Tak další SMSka. No to je hrozný. Zdravím a sílu do dalšího boje, pane Kapale, vydržet a táhnem tu káru do co nejlepšího zítřejšího výsledku. Moc pozdravuji a je to krvepřísedník Honza z Kralubo. Krvepřísedníku do Kralubu děkuju,
budeme se snažit. Takže určitě a zítra tam jdeme volit, já teda zítra jedu a budu volit samozřejmě 29 Tomio Okamuru. Dobrý večer, pane VK Pale. Pan VK říkal, že on a pan Kopal jedno jsou. Mám to tedy chápat tak, že na Svobodném rádiu tímto končí spolupráce s jedním anonymním antisemitou a neonacistou? Děkuji, Miroslav z Karlovarska. Já nevím, jestli, ale každopádně s panem VK spolupráce skončila a sám to tady oznámil, že a důvod byl ten, že nechce být na rádiu, který propaguje jednu stranu. Ale on nás asi neposlouchá, protože my tady máme těch stran a politiků z více stran alternativních, ale i vládních tady byly strany. Byl tady poslanec Huml, byl tady poslanec Soukup, byl tady bývalý ministr obrany Picek. My jsme se snažili ty hosty střídat. Takže jestli to takhle, ale vidí, takhle, řeknu to asi. Já jsem věděl, že potom u středečním Dynamitu, kdy jsme to tam uváděli na pravou míru, ten jeho dehonestující článek, tak já jsem věděl, že ta spolupráce skončila. A musím se přiznat, že je mi to i líto. Tak telefon. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale, můžu? Ano, můžete. Jenom si stište rádio, je tam slyšet a to ruší. Ano, už to dělám, už jsem to vypnul. Takže prosím pěkně, prosím, vlastně teď mluvím k panu VK, protože jsem si to pacienty, že nás poslouchá. Pane VK, při 3 měsíci jsem vám přestal platit svůj příspěvek ve výši 25 euro, což je asi nějakých 6-7 stovek měsíčně, protože jsem začal mít takový zvláštní pocit. Na Svobodném rádiu jsem vás, pane VK, požádal, abyste podpořil SPD. Vy jste odpověděl, že ho podpoříte týden před volbami. To, co jste nyní udělal týden před volbami spolu s pozorovatelkou, je pro mě potvrzením toho, proč jsem vám přestal platit měsíční pravidelné příspěvky. Mohl jste vybrat desítky jiných důležitých témat a řekl jste pouze jedno. Téma na absolutní dehonestaci SPD na základě neodpovězení Tomia Okamury na příspěvek budoucího člena SPD výši 15 000 korun, což se na konci článku jakoby omluvil možnou vytížeností pana Okamury a následný urychlený článek těsně před volbami o vyloučení člena SPD na základě první pana z evropských hodnot. Na tom vás mohli dočetli. Můžete těsně před volbami vybrat tolik různých závažných témat, ale vaše pozornost byla zaměřena pouze jedním směrem. Týden před volbami svým posluchačům, dokonce ve dvou po sobě jdoucích článcích, sdělit, jak nebezpečné je volit právě SPD. Tušil jsem, že se stáváte nebezpečně ikonou alternativy a že získáte těsně před volbami významné slovo o nasměrování voličů. Tušil jsem, o co vám celou dobu šlo. Budíš vám tedy příjemno na vaší prodejné duši. Volím SPD, mějte se pěkně a vás, pane Kapelné, odporu. Mějte se pěkně, budu znám. Děkujeme, dobrou noc. I my volíme SPD. Tak tady vemu další SMSku. A jak vidíte, tak jedu bez přestávky, protože to je takové množství, že to bychom to nestihli, takže jedu pořád. Ještě jednou zdravím a mám dotaz. Zdravím vás a chci jen připomenout otázku, co měl pan BK na mysli tím, že pár dní před volbami zveřejní zásadní zprávu SPD Milan. A ještě jednou, má dotaz k volbám. Má každá strana právo na svého člena ve volební komisi? To by jich mohlo být víc než 30. Těch komisí bylo celkem 1500, takže to má každá strana, má na to právo. A co měl na mysli ten článek? Já jsem to neviděl jinak než poškození SPD. Jak o tom mluvil posluchač v předešlém telefonátu? Tak teď je mu telefon. Dobrý večer. Dobrý den, lidi, jeden byl prostě. Chtěl bych jenom říct, jak jste právě o tým mluvili, o tým SPD a o těch, tak ten politikům není moc věřit. To nemá význam, si z toho roštilo, nebo tak ty pořady.
Tak chcete něco říci? Jinak je to tak všechno. Děkuji za váš názor. Podivný telefonát. Tak, ale i takové telefonáty, jak vidíte, jsou. Tady je dotaz, co je to zač ten VK, odkud bere info, je evidentně ve styku s tajnými službami, nejen českými. Respekt na něj útočil pořád, když AE News ještě nebyl známý. Podle mě je VK Goldstein. To nevím, ale měl pan VK velice dobré informace a ty pořady se mi líbily, takže tady Marek z Odpardubic. Dobrý večer, je škoda, že se takto VK rozhodl. Přeji do budoucna hodně posluchačů. S pozdravem volič dělnické strany Marek z Pardubic. Já vám přeji, pane Marku, aby stejně jako SPD Tomia Okamury i dělnická strana Tomáše Vandase, který tady byl včera, se do parlamentu dostali, protože mají stejné programy a byla by to výborná spolupráce, se domnívám. Takže teď vemu, mě to a jinak, co se týče konce spolupráce s panem VK, mě taky mrzí. Ale jak vidíte, byla to z jeho strany, takže takhle. Stište si prosím rádio. Dobrý večer. Dobrý večer. Tady Hana, já bych vám chtěla všechny pozdravit a chtěla bych vám říct jednu věc. Nebličte nad tím, že pan VK skončil. On podle mě musel skončit. On už neměl, on svoji roli splnil. I to je možný. I to je možný. Ale ještě bych řekl, že ne, protože ještě tady bude v lednu volba prezidenta. No, tak má smůlu, no, halt mu to nevyšlo. Ono všem těm pravičákům, těm špatným lidem vždycky všecko nevíde, je to taky dobře. No, ale my jsme ho nevyhodili, on odešel sám právě proto. Já vím. Takhle, ale to asi... podrazák, je jasný, proč to udělal, ale má hoch smůlu, no, protože já dneska s kým mluvím od středy, tak všichni, co jako nevím a možná a snad, tak všichni jdou volit 29, takže... Ano, ono to mělo totiž opačný vliv. Já jsem tam dokonce, mi kolega Martin Dukát ukazoval nějaké ty diskuze, protože já jsem na ty diskuze nechodím, byl jsem tam jenom jednou po tom článku, co tam vydal, a tam jsem četl, že nechtěl volit SPD, ale po tom článku, co vyšel na Aeronautu, že ho bude volit. Takže to je asi kouzlo nechtěného. No jasně, no. Tak jo, díky moc. Taky, mějte se. Mějte se, naschle a poslouchejte nás i nadále. Tak teď je mu zase SMS-ku. Tady Roman z Moravy. Dobrý večer, pane Kapale. Na Svobodném rádiu už dlouho prosazujete sjednocování opozice, aby bylo možné prolomit vládnutí zavedených stran. Z tohoto pohledu dává podpora SPD jako nejnadějnější alternativní strany smysl. Naproti tomu doporučení VK pár dní před volbami volit rozumné, kteří do poslanecké sněmovny se nedostanou, působí jako rozmělňování opozice. Ze strany VK naprosto iracionální a vzhledem k jeho inteligenci předpokládám, že to je záměr. Posledního čtvrtku jsem měl z VK rozporuplné pocity. Pane Kapale, hodně štěstí do další práce. Roman z Voravy. Pane Romane, děkuji. Budeme to potřebovat nejenom, protože odešel pan VK, protože tady budou opravdu skvělí hosté, ale on se nám ten tlak na nás zvyšuje. Tak nám držte palce, ať ho ustojíme. Tak teď je mu telefon. Dobrý večer, slyšíme se? No, dobrý večer. Můžete hovořit? No, dobrý den, pane Vladimíre. Dobrý den. Tady polistranetují. Jo, zdravím. Já jenom se chci zeptat na jednu věc. Kdy se začala spolupráce s panem VK a jestli kontaktoval on vás, anebo vy jeho? Spolupráce s panem VK zajistil Martin Dukát a to okamžitě po, ještě na minulém vysílači, a to okamžitě po vzniku Aeronetu.cz, na který, protože courá po internetu, tak na který se dostal a líbilo se mu to, tak se spojil a domluvil to, takže spojení s VK trvá již přes 2 roky. Přes 2 roky, protože my jsme teďka v listopadu, to budou 2 roky, co je Svobodné rádio, a předtím už jsme asi 5 roku vysílali společné pořady na Svobodné vysílači. Takže a je to, kontaktoval ho Martin Dukát. Nějako ta osoba,
je hrozně jako záhadná i tím iniciálama VK, že jo, co jsou vaše iniciály. Ale on je měl ještě dřív, než jsme se znali. Jo? Ano, ano. Tak to jako tak, no dobrý, no to mě jenom takhle zajímalo, jak to to, protože jeho informace, jaký on má z Wall Streetu a tohleto, by mě byly jako podivný od samého začátku. A právě kvůli těm informacím, kterým já bych se nedostal, tak byly ty pořady velmi dobrý, proto se mi líbily. Věřím, no, to mi je jasný, ale jako divný, že on tyto informace má a oni ho scháněli, i jak jsem viděl na YouTube, jeden pořád scháněli od paní Romancovovi, že ten pán, ano. Tak ho scháněli v Německu, scháněli jeho adresu a nevím, jestli to byl záměr, že teda tam nahlásili, jako že jestli ho chtěli, rozumíte, jako... Já no, vím, ale tohle to já neřeším, o tom já nevím nic, tak to neřeším, nevím o tom nic. Jasný, jo. Mně se jednalo o to, že měl výborné informace a do rádia byl jako výborným hostem. Takže byl to jeden z nejposlouchanějších pořadů s ním, tak tam to už šlo mimo mě, opravdu. No to jo, a mě taky asi výborně zklamal. No, tak. Mě taky zklamal, ale no. Možná, že to byl jeho cíl, nevím, zklamalo mě to. Takže jo, díky moc. Pane Vladimíre, i pan Petránek je dobrý na ty analýzy. Pan Petránek je na tom velice špatně. Já jsem s ním ve styku a on byl na velmi závažné operaci, pak mu zemřela žena, takže takhle asi. Jsem s ním ve styku. To jsem rád. Já taky. Tak jo, mějte se hezky. Naschledanou. Naschle. Tak, další SMSka. Dobrý večer. Pane Kapele, je škoda, že jste s panem VK nenašli společnou řeč a nepřenesli se přes emoce. Vaše hovory jsem rád poslouchal a Svobodné rádio poslouchám dál. Držím pěstí a děkuji za vaši práci. Milan z Anglie. Já jsem, pane Milane, jestli nás posloucháte, tak já jsem na pana VK neútočil, naopak i při tom pořadu Dynamit, kde jsme dávali do na pravou míru ten jeho dehonestující článek, tak jsem říkal, že si ho nesmírně vážím, že jsem strašně rád, že tady má ty výborné pořady a on se rozhodl zkrátka, že s náma spolupráci přeruší a udával, že jsme ztratili nezávislost. Já si to nemyslím, nicméně bylo to jeho rozhodnutí, takže z mé strany žádné emoce nebyly, vůbec žádné emoce. Z mé strany nebyly ani emoce, když jsem zaťápnul pozorovatelku, a to z jednoho prostého důvodu. Jsou lidé, které slyším rád, jsou lidé, se kterými se musím bavit, ale jsou lidi, se kterými se bavit nechci a nemusím. A to je její případ, protože ona mě od samého začátku Aeronetu, protože mi se vysílali ještě předtím, než fungoval, tak mě jenom urážela a věděla, že jsem pro ně nebezpečný. Takže nevím, proč bych s tou paní se vůbec měl bavit. Takže asi takhle, že tam z mé strany emoce vůbec nebyly žádný a dneska už vůbec ne, protože já jsem to čekal. Tak, dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapal, tady Pepa z Podolí. Zdravím. Hlásím, že mám odvolíno. Já ještě ne. A co se týče pana VK, já jsem ty pořady poslouchal víceméně, protože to je obsah vašeho rádia. A když jsem se díval na ty jeho listy, tak jsem měl chvílema pocit, který neumím vyjádřit racionálně. A měl jsem pocit, jako kdyby byly dvě osoby. Mně tam prostě připadala taková jako nějaká dvojakost, kterou nedokážu racionálně popsat. Takže si myslím, že jsme ani rádio, ani posluchači zase tak moc nepřišli, že najdete spoustu nových zajímavých hostí. A jen takovou perličku. Pan Tomio Okamura tam furt na Facebooku, kde mám zase povolený přístup, tak tam byla nějaká česká pravda CZ. Veliký titulek, že Tomio Okamura navštěvuje mešity, že Tomio Okamura nutí svoji přítelkyni nosit hijab,
že tam je Okamura přitáhat do... Jasně, tak poslouchejte. Ta fotka u té mešity je zdovolené a je to už asi 5 let stará fotka a Tomio Okamura už 3 roky právě proto, aby ho nemohl žádný mainstream nachytat, žádnou partnerku nemá. Jo. Jo. Takže to jsou všechno fejky, to jsou všechno účelové lži. Já jenom dořeknu a pak už půjdu zase poslouchat. Já jsem tam napsal, jestli si vzpomínáte, když si jak kolovalo mezi lidma to Rádio Tyrana. Nepamatuju. Rádio Tyrana upřesňuje informace. Jo, a vždycky byla otázka na Rádio Tyrana a bylo vysvětlení. Jo. Takže Rádio Tyrana upřesňuje pravdu, pravda, Česká pravda CZ. Ano, je pravda, že Tomio Okamura navštěvuje mešity, ale nejedná se o mešity, ale o japonské modlitebny. Za druhé, ano, je pravda, že Tomio Okamura svoji přítelkyni obléká, ale nejedná se o hijab, ale o japonské kimono. A poslední, ano, je pravda, že Tomio Okamura chce přivést do Česka cizince, ale nejedná se o vojáky ISIL, ale o zámožnější japonské občany. Takže přeju dobrou noc, doufám, že vítězství volbách bude jasné. Já taky. A pozdravuju celý tým rádia. Děkujeme. Děkuju a dobrou noc. Dobrou noc. Tak já vemu zase SMS-ku, protože snažím se být aspoň trochu to střídat. Dobrý večer, pane Kapal. K poslouchání Svobodného rádia jsem se dostal bohužel teprve asi před 5 rokem. Chtěl bych se zeptat, jak jste se s panem VK vlastně seznámil, kdo koho vlastně na začátku kontaktoval. Jste super, děláte úžasný kus funáče, posluchat Vláďa z Jihomoravského kraje. Já už jsem to říkal, ještě na minulém rádiu ho skontaktoval po vzniku Ironetu, jakmile vzniku Ironet.cz, tak ho skontaktoval Martin Dukát. Podařilo se nám si předat Skype a od té doby jsem s ním měl pořady. Takže to je, znova ještě jednou opakuji, ta byla od nás ta původní akce. Tak dobrý večer. Dobrý večer. Můžete hovořit? Halo? Můžete hovořit. Dobrý večer. Já jsem jenom chtěl zavolat, abych jako řekl těm lidem, že s tím nesouhlasím, že tohle se nemělo stát, že jste byli oba obohacením alternativy. A otázka z mý strany je, komu to prospěje, že jste rozdělila ta vaše spolupráce. Určitě to neprospěje alternativě, mrzí mi to. A jenom bych chtěl říct těm lidem, jako to je hrozný to češství, takový ta nenávist, co teďko na pana VK kida, jenáti v anonymitě. Prostě jste se nedohodli, ale nemá cenu mu takhle ubližovat. Jo? Myslím si, že to je problém naší alternativy, ta roztříštěnost. A tohle rozhodně neprospěje alternativě. Já budu volit SPD, ať byl článek nebo nebyl, beru to věcně, teď volám pod emocema. Ale myslím si, že tohle si pan VK nezaslouží, aby takhle ty lidi, co na ní říkají, aby ho ponižovali a tohle. A moc mi to mrzí, budu vyhledávat, kde jinde bude jako hovořit jeho analýzy a jedinečná možnost takhle volat do rádia, bavit se s lidma. Myslím, že je to velká chyba a že alternativa byla oslabená. To jsem jenom chtěl říct. Rád poslouchám vaše pořady, včetně tohoto pořadu, vážím si vaší práce, ale myslím si, že byl bych rád, kdybyste se dali zpátky dohromady. Budu rád, když to odezní. Tohle ten vliv emocí před volbama tak podobně. Samozřejmě uvidíme, co bude se SPD, jak se to vyvine a tak podobně, ale nejsem rád a nebudu na nikoho. Vážím si práce obou z vás, vy, že jste dával panu VK prostor a jemu, že on se připojoval a diskutoval s máma ty věci z velký politiky a tak podobně. Myslím si, že tímhletím způsobem to je problém alternativy a vlastenectví, že na prkotině v podstatě se rozhádáme. Jo. Tady je ten účel. Jako to litium, tam se řešili, jestli jste se dívali na ten záznam, tam nakonec, proč Kalousek vystoupil, nevystoupil. Já bych se držel těch důležitých věcí a důležitý věci jsou, aby jsme šli za tím naším zájmem, aby jsme přežili a ne mezi sebou takhle na sebe kydat hnu, jo. Tak jenom, aby se ty lidi zamysleli nad tím, nechte toho pána bejt, prostě jste se nepohodli. Já děkuju, že jste mi dal prostor se k tomu vyjádřit a chtěl bych vám oběma poděkovat.
a doufám, že v budoucnu se usmíříte, protože rozdrobení alternativy prostě nikomu neprospívá a myslím si, že na to dojedeme, na tohle to dojedeme. Rozděla panuj, vždycky si pamatujte, rozděla panuj a komu to prospívá. Děkuji, pane Kapole, že jste mi dal, jako já se nepřipojím k tomu zástupu, obdivuju ten zástup lidí, co prostě pana VK napadají. Prostě to se mi zdá, že není fér. Tak si ještě poslechněte, co k tomu řeknu já, ano. Když jsem vám dal ten prostor, jo? Jestli jste dobře poslouchal, tak nebyl jsem to já, kdo ukončil spolupráci. Já jsem jenom konstatoval konec a popřál jsem mu hodně úspěchů. Spolupráci ukončil jednostranně pan VK. Takže jestliže hovoříte o nějakých emocích, tak já jsem byl naprosto klidný. Já jsem, žádné emoce tam nebyly. Takže jestli hovoříte o rozkolu v alternativě, tak hovoříte na špatné polovině. Já jsem neřekl ani jedno slovo, že chci ukončovat nějakou spolupráci. To vyšlo z pana VK. Tak jestliže máte pravdu, jakmile se něco takového stane, tak to nikdy není dobré, ale na druhou stranu byste měl být taky spravedlivý a nemluvit o obou, když z mé strany tam nepadla jedna jediná zmínka. Tak to bych vám chtěl jenom říct. Můžu jenom krátkou reakci? No, můžete. Já jsem vás nechtěl vůbec napadat, nebo tady není důležitý, kdo je viník, jo? Protože v nějakém emočním zápalu, a ty to nemyslím vůči vám, jestliže jsme v jednom zákopu proti všem, tak musíme překonávat, jak jste říkal, ty mužský problémy, mají to i ženy. Důležité je ta strategická myšlenka a to je ta otázka, jo? Jestli na to dokáže někdo odpovědět. Komu to prospěje? Teď nejde o SPD, protože vaše rádio je před SPD, bude po SPD a řešili jste problémy i mimo SPD, jo? Teď bych se nezaměřil na SPD. Podle mě to využijou to ty sily protialternativní. Mně jde o to, že vy jste rozdělili tu spolupráci, která byla vynikající. Na tomhle problému já se nezabývám. Znova opakuji, my jsme ji nerozdělili v množném čísle. Rozdělil ji pan VK, prosím vás. Pokud bychom ji rozdělili, tak je to zásluha obou stran, mluvme česky. Pokud pan VK jednostranně oznámí, že končí, co jsem s tím měl dělat? Ne, ale mě by zajímalo, proč? Proč? Protože to bylo jeho rozhodnutí a zrálo to k tomu delší dobu. Protože ale si... já nerozumím, co je zatím. Co je zatím? Já taky ne. Já taky ne. Ale viděl jsem už delší dobu, že se k tomu nachyluje. Protože on mluvil... Zkrátka jsem to cítil, už to nebylo, nachylovalo se to k tomu. Jestli, já jsem nepátral po žádných případech, ne po žádných těch, ale jestliže jsme se shodli na určitých věcech, na litiu, na všem možném, na většině věcí a najednou jsme se shodli i na podpoře SPD a najednou se jednou objeví ten článek, já na něj nereagoval. To bylo o tom člověku, který si myslel, že když, já si myslím, že to je provokace, které se chytil, že když dá dar SPD 15 tisíc, takže mu Tomio Okamura bude osobně přijede domů pogratulovat, když dostává 100 tisíce od podnikatelů, jo? Tak to už mě zarazilo. Pak mě zarazil následující týden, napsal článek o tom, že vytáhli na Tomia Okamuru, že dělal smlouvu, vykrádal nějaký Úsvit na tom, na nějakých bezdomovcích a on říkal, že tam potom si nechal dělat analýzu pan VK a že to tam bylo spojené a tak dále. A já jsem říkal, pane VK, kdybyste zavolal, tak bych vám řekl, že toto bylo šetřeno na dvou trestních oznámeních a policie to jako neodůvodněně odložila, že to vůbec nebyl pravda, že to byl podvod. Tak to už byla další indicie, týden předtím a pár dní před volbami vyšel článek, který dehonestoval SPD s tím, že si dovolilo vyloučit člověka, jeho kamaráda, jo? Přitom to byl člověk, který je absolutně neznámý
absolutně bezvýznamný, řadový člen někde nějaké bunce na severních Čechách v Jablonci, nebyl ani ve vedení SPD, nebyl ani na kandidátce, ani na jako křoví na té kandidátce nebyl, takže to byla naprosto běžná záležitost, která probíhají běžně v každé politické straně a hnutí, ale pan VK 3 dny před volbami napíše článek, že pro něj SPD ztratilo, že se to neděje, že jak může mu věřit občané, když mu nemůžou věřit vlastní členové. To tam bylo napsané. Já jsem ten článek čekl 2x. Takže to byly ty indicie, které jsem očekával a jak je vidět, tak jsem se nemýlil. Takže asi takhle. Jednu větu jenom, jestli mohu. Já si myslím, že tohle byl nástroj. Někdo vás oba nastudoval a kdo cítil vaši sílu, vás ve dvou, co jste přinášeli lidem, tak si vás nastudoval, použil jablko sváru a tím vás rozděl a tohle docílil. Ale není tady viníka, není tu viníka a není tu není tu viníka mezi váma, jo? Já to vidím takhle. Vy jste byli nepřekonatelná dvojka a je mi toho líto, to jsem chtěl říct. Mně taky, to já jsem to přiznal už několikrát, mně je líto, že pan VK odešel, protože jeho pořady byly výborné. Ale já si myslím, že tohle, pane Kapole, vám někdo zaranžoval, vás dva rozdělit, to se někomu náramně hodí, to je ten, proč jsem volal, jo? Tuto si myslím, že je důležitý. Přemýšlejte, jestli vás můžu poprosit, jenom o tom přemýšlejte, že někdo našel svár mezi váma dvouma. Politika je o tom, že prostě ve všem se neshodneme, ale máme stejný cíl. A někomu se tohle náramně hodí, jo. A někdo vás chtěl rozdělit, to si myslím já a povedlo se mu to. A to mi mrzí, jo. Mě taky, ale nic s tím nenadělám. No tak. Ne, ale jenom přemýšlejte o tom, že tohle byl nástroj, jako ty uprchlíci jsou nástroj něčeho do Evropy a my nevíme čeho, tak tohle byl nástroj. Na tohle vás jako oba dostali a to mi mrzí, jo. Že vy jste byli nezničitelná vynikající dvojka, to jsem chtěl říct, jo. A proto mi mrzí, když volají ty posluchači, kteří třeba poslouchali ty vynikající pořady. A teďko jako na toho, to je taková blbá nátura, jako kopat do raněného. On je teď raněný. Myslím si, že on se necítil, že... Ale ne. Hele, tohle je už otázka filozofická a faktologická a je tady hrozně moc lidí, já se omlouvám. Já vám, děkuju vám za prostor a díky moc. Naschledanou. Tak já teď jemu SMS-ku. Tak, no to je, to se nedá stihnout všechno. Byl by možný telemost s panem Okamurou právě teď? Nebyl. Nebyl, protože mají nějakou akci. Takže to zaprvé se ve volebním akci jsou ve volebním štábu, tak by nebyl. Tady Martin, hodně sil a štěstí a na spolu spíkli. Zůstávám váš příznivec. Děkuju, musím jít dál. Takže de indicí ze slovních obratů by to mohl být bloger Jaroslav Moučka. Pokud to byl syn známého herce, tak v rodině jeho strýc byl poznamenán jako velmi známý bacha z normalizační doby. Právě proto nechtěl vystoupit pod jménem. Dle mého Frankfurtu nežije. Velmi si považuji vaši odvahu a statečnosti, Libuše. Nevím, já jsem to nepátral. Já jsem uznával krásné pořady a velmi dobré informace, takže já jsem potom nepátral, nevím, dnes nevím. Tak slyšíme se, dobrý večer. Dobrý večer, zdravím všechny do Svobodného rádia, zdravím všechny na posluchače u telefonu Petr z Dolní Kounic, jižní na Morava. Víceméně částečně souhlasím s předchozím volajícím, i s vámi, pane Kapale, je to, ale řekl bych, že to teď není důležité a nemá smysl to dále se v tom štárat. Nemá. Dále to rozebírat prostě, čím víc se v tom štárá, tím víc to smrdí. Je to určitá záležitost prostě, která se odehrála, která se prostě stala. Čas ukáže, jak to je, o čem to je, jak to má být a jak to nebude. Je to o času. Je to teď tak. Teď je důležité prostě s manželkou jdeme zítra taky navolit samozřejmě SPD Okamura. To je vše. Děkuji. Naschledanou. Já jenom dodám k tomu, co říkal pán, že
k tomu asi čas nazrál a taky mi to líto, ale nedá se nic dělat. Tak, vážený pane Kapale, jsem též divákem CNTV. Pan VK před časem ukončil spolupráci s panem Ortem po nechutném incidentu. Děkuji a zdravím, Míla z Prahy. To je teda, vážení posluchači, docela zajímavá informace. To je zajímavá informace, já jsem to netušil. Ale tam to asi nebylo o obraze, ale jenom o zvuku. A vůbec jsem ani netušil, že pan VK na CNTV byl. Nikdy se mi o tom nezmínil, ani Petr Rotek se o tom nezmínil, takže nevím. A že ukončil, taky nevím. Marek ze Sokolova, děkuju. Tomio už to tam má, fajn. Zítra tam pojedu taky, my už jsme odvolili, teda Martina Soňa, já budu volit zítra. Dobrý večer. Pan VK má pravdu v tom, že mohli to vyloučení řešit po volbách a divím se, že SPD reagovala na podněch těch debilů z evropských hodnot, ale článek mohl také počkat. Ivana, vidíte, že Ironet je konspirační, jak řeklo Chovancovo ministerstvo. Zítra volím Tomia. Ivana, děkuju, já taky, ale takže další. Další, Marek ze Sokolova, že budou volit Tomia. Všichni, kdo budete volit Tomia Okamuru, děláte pro svou zemi to nejlepší. Takže to, kdo to tady psal? Jo. Podívejme se na tohleto, kdo to tady je. Aha, takže to je zase sluníčkář. Takový mu telefon. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale, tady posluchač Michal z Havlíčkova Brodu. Zdravím. Jenom bych rád vyjádřil, taky mě to mrzí, že teda s panem VK to nevyšlo, že došlo k ukončení spolupráce, ale co jsem hlavně chtěl říct nadcházejícím dnům, vlastně dneska už máme volební den a zítra to pokračuje, co jsem chtěl říct, důležité je, aby se lidé nenechali rozdělit, ať už jde o diskuze na Facebooku nebo různě, získávají informace a na tom Facebooku je to obzvláště jedovaté. Prosím vás, spoluobčané, nenechte se rozhodit žádnými lživými nebo nepodloženými údaji a informacemi, které tam vylezou. Pokud možno ověřujte si dané informace, protože házení komentářů, že jsou to lži a kety, nemají smysl, je vždycky potřeba to ostatnit. Já vím, zabere to hrozně moc času, než to člověk získá ty informace. Zabere to klidně i půl hodiny, hodinu, než se dopátráte pravdy. Ale potom to dáte těm všem ostatním, když jim to zveřejníte. Pěkně sežrat. Takhle už se hodně moc lidí obrátilo od toho, aby třeba pana Okamuru nevolili a přešli na jeho stranu. Protože když jsou informace podložené, má to smysl. A pane Kapale, vám moc děkuji za vlastně působení vašeho rádia, celému vašemu týmu a za to, že jste až do dnešní doby přenášeli tyto skvělé informace a pomohli jste mnoho lidem otevřít oči. Děkuji vám a držím palce a jim tak dál. Děkujeme, naschledanou. Naschledanou. Tak já teď zase vemu SMSku, abychom to střídali. Tak, no to je neskutečný. Tak děkuji, Janička z Budějic mi píše, abych se v podstatě netrápil, že tady není pan VK, ale já se netrápím samozřejmě, protože nikdo není nenahraditelný, ale byly to dobré pořady a mě je líto vás, posluchačů, že o ty pořady přijdete. Takže to je jasné. Pane Kapole, paní Tamare, osobní kamarádka pana Hlávky, jinak si myslím, že to bylo do puntíku připraveno už dlouho. Pana Okamury se fakt všichni bojí, ale snad se nebudete zlobit, já budu volit KSČM a to hlavě kvůli panu Skálovi, neboť mě je svým vystupováním bližší. Hodně síla štěstí do dalších dnů vám přeje Jana Kučerová z Pardubic. Paní Janičko z Pardubic, zaprvé já Tamaru znám osobně, takže to vím. A za druhé, mě vůbec nevadí, že budete volit KSČM a pana Skály místo předsedy si velice vážím. Byl tady několikrát, zase ho se budu zvát.
Dokonce mu budu moderovat jeho diskuzi nebo jeho pořad, nějakou diskuzi s občany bude mít. A já se jenom toužím, že vystřídá pana Filipa na místě vedoucího nebo šéfa KSČM, protože jsem přesvědčený, že pod panem Josefem Skálou by KSČM byl daleko razantnější a vstřícnější stranu než je teď. Takže ano, vůbec mi to nevadí, protože KSČM je, co si budeme povídat, stranou, která by se dala nazvat potenciální koaliční stranou SPD. Vůbec mi to nevadí. Takže ještě jeden telefon. Dobrý večer. A dobrý večer, tady Lukáš, Stará Boleslav. Já zdravím. Jenom chci říct, jestli pan taky VK nenaletěl k panu Kopalovi s tím, že vlastně může být členem BIS, protože to říká i panu Bandasovi, že jo? Nevím, Lukáši, nevím. Nevím, ale on říkal, že se s ním zná, je to jeho problém. Já jenom tvrdím jednu věc, že tohle to pár dní před volbami bylo připravené, nic víc. No jasně, no, ale aby prostě nenaletěl samotný pan VK právě někomu, to nevím. Si myslí, že je kamarád. To nevím, to nedovedu posoudit. Já toho pána neznám. No to je páně, zítra jdu to taky hodit 29, takže... Jasný, díky. Tak jo, jak to ti vasle, pane Kopal. Vaskle, tak. Teď vemu zase SMS-ku. Pane Kapole, prosím, co nejdřív odstaňte ze zpřátelených webů AE News, nechte se nikým otravit, moc vám děkuji, jste velmi vtipný a chytý, jsem ráda, že mi pan VK neseděl od samého začátku, dnes budeme spát klidně a jdeme volit SPD, díky moc Alena. Díky za upozornění, řeknu to kolegovi Martinovi Dukátovi, protože to by bylo opravdu špatné, když s námi ukončil pan VK a znova opakuju, je mi to líto, spolupráci, tak nemá smysl, aby jeho banner byl na našich stránkách. Máte naprostou pravdu, paní Aleno, děkuji. Třeba ta bomba 3 dny před volbama měla být to, že je Kopal členem SPD, no a protože ho stihli včas vyloučit, tak to obrátili a udělali z něho chudáka vlastence. Zdraví posluchačka Zdenka. Paní Zdenko, přesně tohle to si myslím já. Pokud by to totiž neudělali, tak by vytahli ten mainstream by to vytáhl, že mezi členy SPD jsou neonacisti, antisemiti a tyhle ty lidi, takže já jsem o tom přesvědčený, že to bylo takhle připravené, takže to udělali a udělali to podle mého názoru dost pozdě, měli si to zjistit dřív. Tak vemu telefon. Dobrý večer. Ano, dobrý večer. Dobrý večer, stište si rádio, prosím. No, pan Kapal? Ano. No, můžem hovorit? Můžete, tam je totiž zpoždění. Jakmile se vám ozvu, tak můžete hovořit. To rádio to má zpoždění. No, volám zo Slovenska. No, počúvam ten váš porad, je veľmi ľúto, že to takto dopadlo. Nie a najviac mi je ľúto, že ľudia, ktorí ho 2,5 roka počúvali, dneska na ňo vylievajú kyble špiny. Viete, ja si myslím, že je to veľmi neúprimné a skutočne po tomto porade už si myslím, že žiaden vzťah z veka nemôže byť. Viete, veľmi, myslím si, že je to falošné a ozaj toto nemali robiť. No. Ja len toľko zo Slovenska. Je mi to ľúto, no, že to takto skončilo. Ale ja vám znova opakuji, mne je to taky líto, ale jestli ste poslouchala tú první časť, tak byl to pan VK, ktorý ukončil spolupráci, ne my. Áno, ale malo sa to nejak trošku. Možno, že keby toto nebolo teraz tie špiny na ňo vylievané, viete, ľudia... Ale... Tak jistě. Možná ještě bylo nějak, ale toto už fakt se asi nemalo stát, větě. Odrazu všetkým vadí a počúvali ho 2,5 roka. To je neseriózné a falošné, větě. Dobře, oni vás slyšejí. Či posluchači vás slyší. Tak jo. Tolko, no. Děkujem.
Tak, protože máme 10 hodin, tak vemu... telefon už brát nebudu, protože už toho je plné to. Vemu tady SMSku. Dobrý večer, pane Kapale. Psal jsem vám už v Dynamitu, že nejen ten článek na SPD není jediná věc, která mi na VK v poslední dobou nesedí. A dnes tolik lidí to potvrzuje v kontaktu s vámi. Já měl takovou potřebu vám ve středu volat, proto jsem uvítal pořád Dynamit. Jan Kopal vynášel a to pan VK a článkem potvrdil. Jen si říkám, co to je za vlastence, že tak migruje Jan Kopal, že tak migruje po různých stranách. Podpora vám naprosto. Děkuji moc, Ivana z východních Čech. Víte, ono... Já jsem z toho... Taky nejsem rád, že to takhle dopadlo, ale jsem přesvědčený, že to bylo připravené. Kdyby ho ta SPD nevyloučila, tak by ten mainstream to takhle udělal stejně. Jo? Takže asi to takhle bylo připravené. Je mi to líto a navíc je mi líto, že ten dobrý pořad už nebude, ale znova opakuju, nebyl jsem to já, kdo ukončil tu spolupráci, a já jsem ve středu Dynamitu musel reagovat, protože tam byly uvedeny takové špíny od člověka, který si vůbec neměl, a to je chyba SPD, vůbec nikdy neměl být jejich členem. Protože když si na něj kliknete na internetu, tak uvidíte, co má už za sebou. A to je právě to, co bylo příčinou toho, že jsem musel bránit SPD před takovýmto útokem. A znova opakuji, byl to pan Jan Kopal, byl řadový člen, neměl žádnou funkci. Kdyby to nebyl přítel pana VK, a to mi potvrdil, tak by o tom vůbec nepsal. Jo, protože kdyby to byl nějaký Franta z Dolní Horní, tak by to proběhl úplně normálně, ale že to byl přítel pana VK a už to nechci dál konspirativně rozvíjet, tak z toho byl takový článek a když jsem si ten článek čet, tak jsem říkal, že to je strašně poškozující těsně před volbami a mně se to nelíbilo. Takže jsem musel reagovat. To, co jsem zjistil u kompetentních osob z SPD, přímo z SPD. Volal jsem s nimi několikrát a dost dlouho a to se muselo vyjít na pravou míru. Takže proto byl ten Dynamit. A jestli si myslíte, vážení posluchači, vy, kteří říkáte, že jsme neměli se takhle zachovat a takhle, tak já jsem zvyklý celý život se za tu pravdu prát. A jestliže tady dva měsíce něco říkám, tak jeden telefonát a jeden nějaké vyloučení naprosté nuly mě nemůže ten názor otočit. Takže z tohoto důvodu vzniknul ten pořad Dynamit a pan VK to neunes. Je mi to líto, opravdu je mi to líto, ale jak to říkal Karel Havlíček Borovský o Rakousku, byli jsme před panem VK, budeme i po něm. A to věřte, že tady budou hosté, kteří vás určitě zaujmou stejně jako pan VK. Takže to by bylo pro dnešek asi všechno, protože máme po 10. hodinu a děkuji vám za poslech, děkuji vám za přízeň a teď už se s vámi ale opravdu loučím a příští pátek už bude zřejmě nějaký, ne zřejmě, ale určitě nějaký jiný zajímavý host. Takže přeji vám dobrou noc. Měsíc trpělivě poslouchal to, čemu ještě včera říkali jsme zpívání. Už nás zůstalo tak na trojles a ptáci oznámili, že brzy přijde svítání. Ještě do žavýho přidej trochu jehličí, ať naposled to zavoní.
mikiny touhy, spát půjdeme, až zvony ze si zazvoní. A pěkně podle starých zvyků, i když je skoro ráno, dobrou noci popřejem. A poděkujem k východu, že mali tu nám dopřát ještě jeden den. Spousta obyčejných věcí tady kolem ještě dovede nás se srdce vzít. Starý pár lobů ví odkud a bílej šátek u ruky, co lidé má přece klid. Raní slunce, když se korunami stromu vlze mezi kmeny prodírá. A šerif, že nemůže spát, tak vezme kytaru a něco na stále zaspívá. A pěkně podle starých zvyků, i když je skoro ráno, dobrou noci popřeje. A poděkujeme k východu, že Manitou nám dopřál ještě jeden den.